you Krásné, dobré odpoledne, dámy a pánové, vítejte opět v Muzeu Vysočiny Jihlava na další a vlastně už poslední astronomické přednášce v tomhle školním roce. Tak já jsem strašně potěšen, že mezi námi dnes můžu přivítat doktora Petra Dvořáka, který je teda jednak z Vysokého učení technického v Brně, z Cejteku v Brně, ale hlavně z Jihlavské astronomické společnosti. Tak vítejte tady u nás. Ještě než se dostaneme k té dnešní přednášce, tak vám ještě musím říct, že tu dnešní přednášku spolupořádáme předpokládá Muzeum Vysočiny Jihlava, Jihlavská astronomická společnost a také pobočka Vysočina České astronomické společnosti. Vítáme kromě vás všech tady v zaplněné malovaném sále Muzea Vysočiny Jihlava také všechny, kteří nás sledují v živém vysílání právě teď na YouTube, na YouTube kanálu Jihlavské astronomické společnosti. V průběhu přednášky na YouTube můžete psát své dotazy, některým, uvidíme podle toho, kolik jich bude, ale pokusíme se k ním na konci dostat. Vy tady v sále si je budete muset pamatovat až do konce. Tak, dnešní téma je opravdu těžce astronomické, je ze života hvězd. Pokud jste přišli za bulvárem a skandály, tak bohužel nebude to těch showbiznisových. Takže ze života hvězd, doktor Petr Dvořák. Tak, děkuji za vedení. Krásný dobrý den za mě. Jsem moc rád, že jste přišli v tak hojném počtu. My si budeme povídat o naprosto samozřejmé věci, jako jsou hvězdy. Všechny nás a asi i vás, co jste tady, fascinovalo to, proč tam něco na, tém, na tom nebi tak vzdáleně svítí a prostě jak nám to přišlo stále, stabilní a přiříkali jsme si, jak je to možný, prostě jak, je to, prostě jak daleko to třeba může být, jestli to je nekonečný nebo naopak, jestli to je tady někde kousek nad náma, jenom tam nemůžeme došáhnout nebo se tam nemůžeme dostat. Prostě to, to že tady byly hvězdy, se promítalo do všech civilizací, které prostě byly. Všechny civilizace si k tomu přirazovaly ať už nadpřirozené, tak i přirozené vlastnosti a snažili se Právě v tom hledat různé, různé zákonitosti, snažili se v tom hledat nějakou mystiku a jak to vlastně může ovlivňovat jejich život. Já dneska nebudu moc mluvit o tom, jak ty hvězdy ovlivňují náš život, ale budu spíš mluvit o tom, jak vlastně vypadá ten život těch hvězd. Což zase z toho hlediska člověka je právě jako hrozně marnivý, protože ty, ty hvězdy uvidíme, že žijí hrozně dlouho a pokud ten člověk žije tak krátce, tak velmi, velmi málo máme jako šanci vlastně vidět nějaké životní události, které se v těch hvězdách jako dějí. Naštěstí máme jinou důležitou věc a to je to, že těch hvězd je obrovský množství. A stejně jako lidé se narodí po každé v nějakém jiném čase. Tak pokud budete studovat jako velké množství lidí, tak můžete vlastně studovat jak mladí lidi, nějaké nemluvňata, tak i důchodce, prostě seniory, můžete studovat lidi jako ve středním věku a tak dále. A můžete z toho usuzovat, jak ty lidi se vyvíjí, jak se chovají a tak dále. Bohužel nemůžete sledovat jednu a tu stejnou hvězdu nebo jednu a to stejného člověka během celého života. To je docela jednoduché, ale u těch hvězd je to trošku náročnější. I když se ukazuje, že už to, jak dlouho ty hvězdy sledujeme, tak už i to začíná být docela zajímavé, že u některých hvězd už jsme něco zajímavého spatřili i z toho jejich jako z těch událostí toho života. Tak, v podstatě bych mohl začít a skončit hnedka prvním slajdem. Protože to je úžasný, úžasný snímek, na kterým je v podstatě vysvětleno, o čem se dneska budeme povídat a opravdu to bude docela výživné a náročné. Z začátku si začneme povídat o tom, jak se hvězdy rodí, znamená vysvětlíme si, kde vůbec ty hvězdy Mají své porodnice a budeme se o tom bavit jako dál. Pak si budeme chviličku říkat o těch hvězdách, protože to, jsou, to je v podstatě ta nejdůležitější část jako hvězd. Toho života hvězd je právě v té střední části, kdy ty hvězdy nic moc zajímavého nedělají. A pak se zase budeme věnovat tomu, když naopak ty hvězdy se dostanou do toho stáří a budou chtít jako zemřít nějakým důstojným jako způsobem, protože to zas bude e, velmi jako dynamický a bude se tam objevovat spoustu různých zajímavostí. Takže o tom si budeme povídat, ale e, já tím, že jsem fyzik, tak e, aby jsme to dobře pochopili, tak teď bude takový trošku náročnější začátek, který když nezvládneme, vůbec to nevadí, protože pak po těch dvou slidech přijde přijde obrázková sekce a už se budeme povídat jenom o hvězdičkách, jako hezky barevně, ale i kdyby mě někoho zajímalo, jak to v těch hvězdách a o to, o čem pak budu povídat jako dál z toho fyzikálního hlediska, tak tam někomu budu mít takové dva náročnější slajdy. Ale říkám, když je přeskočíme, vůbec se nic nestalo, takže jenom spíš pro zájemce. Protože my budeme potřebovat udělat takovou krátkou fyzikální odbočku na začátek. Tak eh, v podstatě eh, se vůbec těch, těch obrázků nebojte. To jsou takové zajímavé obrázky, které ve výsledky říkají jednu velmi podstatnou věc. Když něco svítí, to znamená, když máme nějaké světlo, tak to světlo, zase my moc takovou zkušenost nemáme, ale to světlo umí tlačit. Světlo má totiž něco, čemu říkáme hybnost a když to světlo na něco dopadne, například na naši tvář, tak nás to snaží se odfouknout, snaží se nás to otlačit. Jenže my nejsme zvyklí, že bychom třeba vyšli tady ven na ulici a najednou nás něco přitlačilo k zemi, že, prostě, že by nás sluníčko odfouklo, nebo když nás někdo posvítí třeba halogenem z aut, že by nás to jako taky odfouklo. To nejsme zvyklí, protože ta síla není moc veliká. Protože ty zdroje světelný, které tady máme, mají velmi malou intenzitu. A ta malá intenzita způsobuje, že ty zdroje nejsou nějak moc jako, nemoc netlačí. Mám tady takový jednoduchý experiment, který tady udělali na jedné kalifornské e, univerzitě, kde mají tady papírek, ten papírek má takový tvar L, je to v místnosti, tam nefouká vítr, bylo to jako zavřený, tam jako snažili se nedýchat. Ale e, vidíte, má tady pak laserový ukazovátko, takový to, co znáte, jako na, podobně jak ten mám červený, tak oni má akorát zelený. Je trošku intenzivnější, takový třeba používáme na ukazování hvězd na, na pozorování, e, astronomickém pozorování. No a když tím laserem posvítí právě na ten papírek, tak ten papírek se odfoukne, protože má malou hmotnost a ten laser už je poměrně intenzivní a je schopen opravdu odfouknout, tlačit do toho papírku. To, jak moc to světlo tlačí, opravdu záleží čistě na té intenzitě. Čím větší intenzita, tím víc tlačí. To je to, co si musíme odníst z tohoto slajdu. Z toho druhého slajdu si musíme odníst další věc, kterou možná dobře známe, zase bude nám stačit jenom tady jednoduchý obrázek. Když krasobuslař nebo krasobuslařka začne dělat piruetu, tak si všimněte, udělá zajímavou věc. Vidíte, jak se mění rychlost otáčení toho krasobuslaře, aniž by se o něčeho odrážel. Ale dělá zajímavou věc. Připojte se, jak přitáhne ruce a nohy k sobě a tím nabere větší a větší otáčky. Tomu se říká ve fyzice zákon zachování momentu hybnosti. Moment hybnosti je veličina, která třeba způsobuje, proč se planety obíhají jako kolem, kolem hvězd atd. a tak dále. A tahle ta veličina právě využívá i ten krasobuslař, tím, že on se roztočil s nějakou svojí hmotou kolem nějakého středu, prostě otáčení, a měl hmotu daleko od sebe, to, jak daleko je hmota, tomu se říká moment setrvačnosti. A když připáží tu hmotu k tomu k té ose otáčení, tak protože se ta veličina snaží zachovat, snaží se zachovat ta původní veličina, která vlastně souvisí s tím, jak rychle se otáčíte, krát, jak daleko je ta hmota, tak to způsobí, že když tu hmotu přiblížíte blíž, to znamená zmenšíte jí, její vzdálenost od toho středu, tak musíte nabrat větší otáčky, abyste právě dorovnali a ten zákon zůstá zachován. A tohle to pro nás bude taky důležité. Prostě věci, které se přimrsknou k sobě nějakým způsobem, tak začnou rychleji a rychleji rotovat. Jo? Aniž by do nich nikdo strkal. Co je důležité si uvědomit, že ten sportovec neplatí tady zákon zachování energie. Protože ten sportovec, nebo no platí ale takový složitější trošku, protože ten sportovec, kdybyste, kdyby tohle to dělal pořád dokola, tam a zpátky tu periodu a měnil tu svoji rychlost, tak se sakramentsky ucítí v těch svých svalech, jak se mu unavují. Protože on opravdu tam dodává do toho systému energii těma svými svalama aby prostě vůbec připažil tu hmotu k sobě. Možná, jestli jste se někdy třeba točili, tady vidíte nějakého sportovce, který prostě taky ten posiluje s činkama, nebo jestli jste někdy byli na dětském hřišti, tam jsou takový ty kolotoči, kde se taky třeba můžete připažit, přitáhnout se k tomu kolotoči, odpažit a můžete měnit tu rychlost, děti to docela dobře znají z těch, z, těch, z, těch, z těch, kolotočů, tak taky ví, že potom bolí ruce, protože opravdu tam musí jako dodávat tu svoji energii, aby právě pořád se to jako točilo. Každopádně, to, kdo tam bude dodávat tu energii, to zjistíme později, Každo důležitý je zase odnýstci, tedy že při smršťování, když něco na začátku už rotovalo, bude to zvyšovat svoji rychlost. A poslední důležitá věc, která je trošičku problematická u hvězd, tak my ty hvězdy zkoumáme na dálku. My máme trošičku problém je zkoumat fyzicky. Fyzicky znamená, že byste si vzali nějaký vzorek, vzali jste se do laboratoře, tam jsme si rozebrali, jako, z čeho to je, co se tam, jako, jak se to chová a tak dále. Ale můžeme to naštěstí zkoumat fyzikálně. Fyzikálně můžeme využívat to, že sem třeba přichází právě to světlo, které přináší nějakou tu informaci. A jednou z důležitých věcí, které, o které se budeme bavit, je teplota e, hvězd, protože ta bude dost zásadní pro to, jak se ty hvězdy budou chovat. A e, to, jak se ta teplota určuje, to zase je věc, kterou známe velmi dobře, jestli jsme byli malí a strkali jsme nějaký železo do ohně, prostě už to jsme srkali každý nějaký ošťuráky nebo jako píkáky, tak došlo k tomu, že po chvíli, když jsme to tam nechali v tom ohni, tak se to najednou začalo svítit, to železo. Že? Prostě začalo mít jako prvně pěkně červenou barvu. Jo, ta červená barva nám říká, že to ještě nemá nějak moc vysokou teplotu, zhruba nějakých 650 stupňů, jo? pokud se bavíme o železu. Uh, určitě zase jste už někdy slyšeli rozpálit se do byla když se někdo rozpálí do běla, tak to vlastně znamená, že už začíná právě svítit nejenom červeně, ale začíná svítit v celém elektromagnetickém spektru. To znamená, že začíná tam mít červenou, žlutou, zelenou, modrou barvičku. Tohle je železo. Jo? Železo právě třeba u 1200 stupňů, kdy se v podstatě začíná tavit, tak je rozpálený úplně do běla, jo? Hvězdy se chovají trošičku jinak, protože to je jinakší hmota než jako železo. Ale platí tam podobný zákon, že když je hvězda chladná, když má na povrchu zhruba 3000 Kelvinů, v podstatě stupňů Celzia, to je jedno to samé už tyhle těch, v těle těch teplotách, jo, to je jenom o nějakých 270 stupňů posunutý, tak tyhle ty hvězdy, které mají 3000 Kelvinů na povrchu, tak ty svítí červeně. Když bude teplejší, tak začnou svítit právě až jako do bílá, případně do modra, můžeme říkat. Takže to asi bude důležitý pro nás. Tak, konec fyzikální odbočky. Už to nebude tak, doufám, hrozný. Teď si začneme říkat a půjdeme právě po té naší osnově. To znamená, začneme si prvně říkat, kde se hvězdy rodí, jak to vlastně funguje, kde, s čou se pak tím pádem budou i skládat a tak dále. Hvězdy se totiž rodí v molekulárních mračnech. Ve vesmíru víme a pozorujeme a sledujeme a fotíme, protože to jsou hrozně krásné objekty, Sledujeme takovéhle různé mlhoviny, říká se mlhovina, prostě jako jednoduše. Vidíme všichni, že to vypadá jako prostě nějaký oblak plynu. A my víme zase zprávě třeba například ze spektroskopie, z čeho ty mračna jsou. Zjistili jsme, že většina těle těch mračen, těle těch jako mlhovin, tak se skládá z vodíku. Prostě všude se nám tam vyskytuje hlavně vodík, což dokonce jsme zjistili, že v 80% prostě toho vesmíru se všude vyskytuje vodík. Zjistili jsme, že další plyn, který se tam vyskytuje, hodně je hodně helium, který je tam zhruba 20 jo, To znamená 80 vodíku, 20 helia. Ani ne necelé procento, to znamená, už nám skoro dává tu stovku, že těch 80-20, tak zbývá naší ostatní prvky. To znamená, všeho ostatního je tam poměrně málo. Je tam ještě docela dost uhlíku, což pro nás bude důležitý, bude to důležitý pro život, protože víte, že uhlík je v podstatě základ pro lidské nebo pro živý organismy. Takže máme tam i uhlík, my zjistíme, jak se tam ten uhlík dostal, kde se vzal, ale třeba víme, že z počátku vesmíru v podstatě v tom vesmíru byl jenom ten vodík a helium. To znamená, i ty prvotní hvězdy musely vzniknout jenom z těchto plynů. Zjistíme, že ty další prvky se musely skládat z toho dalšího to znamená, když si chcete zjistit, z čeho se skládá hvězda, tak velmi nebo nikdy se nemýlíte, že řeknete, že to je z vodíku a helia. To je prakticky jistota. Občas tam bude něco jiného, což bude záviset právě na tom, jak se ty hvězdy jako chovají nebo jak budou dál. Takže máme takovéhle obrovská mračna. Možná si říkáte, jak je to veliký. Tak já tady budu používat, budu to tady většinou snažit se psát, přibližné měřítka, protože vidíte, že ty tvary nejsou vždycky jako kulový ale budu tady používat zajímavé jednotky, které ne všichni známe. Je to zkrátka LI, což je jako světelný rok. Protože když se bavíme o velikostech těle těch, těle těch mlhovin a obecně těch astronomických vzdálenostech, tak zjistíme, že nám ty naše metry jsou opravdu jako dost k ničemu a že by se museli psát šílený čísla, které by se nám sem horko těžko vůbec vešly na tu stránku. Jeden světelný rok je 9,4 bilionu kilometrů něco nepředstavitelného pro člověka. To je prostě, mě to vůbec jako nemá cenu brát, jako kolikrát, kolikrát třeba by se museli obkroužit země kouly. To bych vám řekl, to je stejně tak, tak velký číslo, kolikrát by se to muselo dělat, že i to je pořád nepředstavitelné. Prostě země koule má dokola jenom 40 tisíc kilometrů. Teď se bavíme o bilionech. To je prostě úplně něco nepředstavitelného pro člověka. Jo, vzdálenost na měsíc zase 300 tisíc Jo, prostě víme, jak jsme tam pracně se dostávali, teď se tam zase snažíme pracně dostat. A to je to opravdu, to jsou jenom zlomky. Jo, to jsou desetitisíce, stovky tisíce kilometrů. Extrémně málo. A teď se bavíme o bilionech. A dokonce vidíte, že když se bavíme o tisíce bilionů, jo, tam ani nevím, co nad bilionem pak je, tam je trilion, nebo co tam ještě možná, nebo nějaký takový jako šílený jako kilometry. Jo. Takže to jsou opravdu čísla, které jsou pro člověka stejně jako úplně zcesný. proto budu používat tyhle ty světelné roky. Co to je světelný rok, to se asi dokážeme představit, to vzdálenost, kterou právě světlo urazí za jeden rok. Jo, a je opravdu velká. To znamená, máme takovýhle obrovský, obrovský chuchvalce, chuchvalce toho plynu. Člověk by teďkom říkal, tak kolik to tak jako může vážit takovýhle chuchvalec jako těch, jako toho plynu. Tak zase, když bych tady začal používat kilogramy, které jsme zvyklí, jakou nás používat, nebo tuny, tak je to úplně zcestný. To prostě takové čísla zase jsou úplně nesmyslný, dokonce ještě víc než ty metry. E, když já to budu srovnávat velmi často s našim, naší nejbližší hvězdou, to je slunce, tak prostě na slunce má 10 na 35 kg. Jen aby se měl představu. Co to znamená? Znamená to, že dáte jedničku a 35 nul kilogramů. Zase něco nepředstavitelného, absolutně, jako v rámci naší zeměkoule našeho života. Jo, naše zeměkoule má o 10 řádů mín. To znamená, to, je opravdu, prostě, to jsou obrovské čísla, které se těžko představují, ale zase, aby se měli nějakou představu, tak tady se budeme bavit o hmotnostech Slunce. Budeme to značit takovým M a kolečko s tečkou uprostřed, což je jaký starý symbol pro Slunce. Uvidíme za chviličku. A když se bavíme, kolik tady je vlastně té hmoty, tak se bavíme o tisících hmotností Slunce znamená v těle těch obrovských škálách nám přijde, že je obrovské množství hmoty. Což prostě, jo, to jsou prostě obrovský jako kvantá, opravdu bychom tam mohli dělat tisíce a tisíce hvězd, tady z těch jako mraků. Teď je otázka, jak je to hustý. To je další věc, že? Vlastně jaká je hustota, abychom to dokázali představit. Tak to už možná na první pohled vidíme, že to nevypadá moc hustě, že to vypadá opravdu spíš jako, jako mlha. Jak Taková jako mlha, kterou chceme projít. Tak prosím vás, když vidíte nějakou raní mlhu, kterou by chcete projet třeba na kole nebo autem, tak ta je extrémně hustá proti tomu, co je toto. Z našeho pohledu, to, jak jsme si zase zvykli tady na zemi, je to prakticky pořád dokonalý vakuum. Prostě takový vakuum dostat tady na zemi je extrémně náročný, extrémně složitý. To znamená, když si vezmeme nějakou průměrnou hustotu v těle, těch, v těle těch mlhovinách, tak se pořád budeme bavit o jednotkách atomů v metru krychlovým, nebo molekul, to znamená, opravdu, když si představíte metr krát metr metr, metr metr, tak tam prostě budou mít pár jenom atomů. Jo? Ale už to je víc, než tady v těch černých oblastech okolo. Je to prostě dáno tím, že jsou ty oblasti obrovský. Tak, další zajímavá věc, vidíte, že ta hustota určitě není homogenní. Vidíte, že se tam objevují prostě různý vlákna, objevují se tam jakoby vlnky, jak kdyby do toho někdo foukal, kdyby do té mlhy někdo chtěl jí rozfoukat, ono by bude nějaký různý tvary Můžete se všimnout zajímavých barev, které se tady jako projevují. nikdy nebudete mít úplně jako reálnou barvu z těch fotografií, ale je to velmi dobrá barva, kterou tady máte. Tady si všimněte zelené barvy a tady si všimněte červené barvy. Častěji vidíme mlhoviny, které jsou červené. To je právě důkaz toho, že tam je hrozně moc toho svítícího vodíku. Vodík totiž svítí červeně, když jsou tam právě nějaké hvězdy, které ozařují, třeba tady ty hvězdy, které tady vidíte na tom pozadí, tak to jsou právě hvězdy, které ten plyn dokáží rozžavit, rozsvítit a pak on takhle právě krásně si telkuje. Vidíte, že tam jsou černé oblasti. Ty černé oblasti to jsou prachové částice, to jsou právě, když jsou někde ty uhlíky. Většinou ten uhlík není samostatně, ale je to v oxidu uhlíku. Jo, prostě, a teď už nebudu říkat, kterým oxidu, protože těch oxidů může být různý množství. Jo, prostě my známe třeba CO2 a tak dále, je oxid uhličitý, uhelnatý a tak dále. Tak prostě to jsou všechno různé kombinace, které tam můžou být. Oni jsou stejně většinou ty molekuly různě ionizované, to znamená, jim něco chybí, něco přebývá. To není nějak důležitý. A nebo jsou ty, nebo mlhoviny hodně často zelené. To už je méně, ale můžou být zelený. A to je většinou, když je tam pak docela dost kyslíku. Ten kyslík pak pěkně svítí a když použijeme jako filtr, který nám prozradí, že chceme se koukat jenom v té zelené barvě, kde ten kyslík svítí, tak zjistíme, že tam i ten kyslík je rozložený. To znamená, to jsou takový typický typické molekuly, které tam právě jako vidíme. Zjistíme, kde se tam ten kyslík i ten uhlík za chvilku vzali. Teď tyhle ty mlhoviny, tím jak jsou obrovské, tak oni jsou v podstatě stabilní na první pohled. Oni prostě nemají nějak moc potřebu, prostě když si představíte třeba desítky atomů jako v metru k tak oni na sebe gravitační silou prakticky nepůsobí. Nebo působí, ale tak malou, že prostě ta termální energie je prostě úplně jako rozhází. A v podstatě nic by se s těma mlhovinama nechtělo dít, kdyby naštěstí nebyl svět dynamický a ten vesmír nebyl dynamický. I když pozor, z našeho pohledu ta dynamika je velmi, velmi pomalá. Například takovou pěknou dynamikou je srážka galaxií. Když se srazí galaxie, tak v těch galaxiích máme tyhle ty mračná, tady ty obrovské, jako to jsou tady vidíte různě, ty červené, červený obláčky, to jsou právě mlhoviny, typicky vidíte vodíkový, tam se pak právě budou rodit ty nové galaxie. Tak tady máme jednu galaxii, to je galaxie velmi podobná té naší, to je spirální galaxie, a vidíte, že se sráží s nějakou jinou galaxií. A oni se právě začnou srážet ty galaxie, tak to velmi často způsobí, že se tam někde najednou ten plyn začne zúšťovat. Prostě je to nějaký prvotní impuls, který do nich jakoby foukne. Jo, další věc, co do nich může fouknout, jsou nestabilní hvězdy. Což zjistíme, to, vlastně, to jsou hvězdy na konci života. Vy víte, už jste zaznamenali, nedávno se to zrovna jako, jako, je to ani ne půl roku, kdy najednou třeba v České republice bylo možno vidět polární záře. Často o ní slyšeli, prostě teď najednou sluníčko, naše hvězda nejbližší, je velmi aktivní, protože prostě zase ve vrcholu, pak zase bude méně aktivní za pár let. No takhle se stříd střída. Dělá takzvaný sluneční vítr. Prostě z, toho, z těch hvězd neustále vyletují nabité částice a ten sluneční nebo hvězdný vítr, když se budeme bavit o cizích hvězdách, tak ten je zase schopný do toho fouknout a rozvíří ten, ten, oblak mraku, který zase začne dělat nějaké pak jako zhluky a začne se něco dít. Další věc samozřejmě, je to většinou molekula, to znamená, když narazí molekula do molekulu, tak oni na sebe elektromagneticky působí. To znamená, můžeme tam taky nazývat něco, tu elektromagnetickou interakci můžeme nazývat jako tření plynu. To znamená, velmi často, když ty plyny prostě skrz sebe pronikají, tak se třou, což se může způsobovat. Určitě jste někdy třeba viděli, když se něco, třeba nějaký olej, dáte na vodu a teď s tím začnete kroutit, tak vidíte, jak se tam začnou vířit, začne se to mixovat mezi sebou, protože právě ty kapaliny se o sebe třou. Tak podobně se o sebe pak třou i ty plyny a dělají to různé takové víry a tak dále. To znamená, tohle jsou tzv. katalyzátory toho, aby se z těch obrovských mlhovin začalo něco dělat. Jen abyste měli představu, když budete mít třeba obyčejnou galaxii, která je jako ta naše, která se s ničím nesráží, tak tady vznikají zhruba dvě hvězdy ty slunečního typu za rok. Jenom dvě hvězdy, což nám nepřijde moc, že, ale prostě jsou to dvě hvězdy. Když máte tady tu srážku, zrovna tady tu galaxii M51, tak tam vzniká tisíce hvězd za rok. Protože právě ten, ta katalyze toho, té srážky, prostě aktivovala a ve všech tady těch centrech, které tady vidíte, začínají se rodit nové hvězdy. To znamená, je to opravdu extrémně důležitý, prostě tyhle ty srážky a ty počáteční impulzy. Já jsem tady zdal jednu zajímavou hvězdu, to je opravdu, to není malůvka od malíře, ale to je reálný snímek. To je reálný snímek hvězdy, kterou byste našli tady uprostřed, která má extrémně silný sluneční vítr a vytváří dokonce takovýhle dva výtrysky. Jeden jde tam tím směrem, druhý tady směrem. Tahle ta hvězda Eta Karine, což je teda na jižní polokouli, ten lodní kýl je jako souvězdí, který my nevidíme, ale ona kolem sebe uvidíme, bude důležitý, má kolem sebe právě hrozně zajímavou zajímavou mlhovinu. E, já si nevám na této mlhovině, což je mlhovina Karina, logicky, jak právě i ten název jako napovídal. Někdy se jí říká laicky klíčová dírka, nějaký správný označení máte tady. Tak tady právě vidíte, tady svítí taková velmi jasná hvězda. Jo, to je právě ta, co jste tady viděli předtím na tom snímku, to je ta Eta Karine. Takže to je velmi jasná hvězda, která je občas vidět okem, občas není, což řeknu ten zajímavý příběh, který právě tomu zase jako napovídá, řeknám, co se bude dít dál tak ona vidíte, kolem sebe má tu mlhovinu, zase objevují se tady tmavé fleky, světlé fleky a tak dále. No a zajímavý je, že lidé si té hvězdy v počátku jako si nějak moc nevšímali, prostě tak byla to jedna z hvězd, prostě kterou dali do nějakých souvězdí, ale nic moc jiného neřekla. Prostě byla to poměrně jasná hvězda, což byl nějaký tady 17. století, kdy prostě ji tam měli zavedenou. Najednou ale v no najednou, <laughs> během 19. století se stala zajímavá věc, že ta hvězda začala měnit extrémně svoji jasnost. A začala hrozně být jasná. Začala, měla jasnost, kterou my dneska označujeme jako minus jedna. Já vím, že to vypadá jako, že to je menší jasnost než pět, ale je to obrácená škála. Jasnost se uvádí v obrácené škále, to znamená, minus jedna je hodně jasná hvězda. Dokonce to je hvězda, kterou, abyste měli jako nějakou představu, je to vlastně nejjasnější hvězda, kterou můžete vidět teď na severní polokouli v létě. Vega, hvězda Vega je taková jasná bílá hvězda, kterou můžete vidět v létě přesně jako nad hlavou, jako jsou souvězí tak ta má jasnost minus jedna. To znamená, to je v podstatě nejjasnější hvězda v létě. V zimě máme ještě pak jasnější, že ten Sirius, ale opravdu prostě najednou kolem toho roku 1850 tahle ta hvězda se stala nejjasnější hvězdou, z ničeho nic. A lidi začali být trošičku nervózní, co se to jako děje, že ty stálice, ty hvězdy, což mimochodem do 17. století si všichni mysleli, že jsou jako hvězdy neměný, tak najednou tady, te, tady se najednou rozsvicovaly a zasínaly hvězdy. No, o pár let později vidíte, že o, tady v podstatě jsme v nějakým roce jako na konci toho, jako o 50 let později, najednou ta hvězda naopak klesla k sedmé magnitudě, což znamená, že už není vidět okem. Znamená, z nejjasnější hvězdy najednou se vytratila a přestala být vidět okem. Třeba jste daleko na to, abyste viděli pak zase najednou zjasnila, pak zase zeslabila a teď zase zjasňuje. Jo, tady už máme přesnější měření, takže jako to víme jako přesněji, protože už používáme na to speciální dalekohledy foťáky a tak dále. Každopádně zjistilo se, že existují divné věci, že ty hvězdy, které navíc jako pak budou kolem sebe mít ty mračná, budou hodně foukat, jsou velmi nestabilní a chovají se zvláštně, mění prostě minimálně svoji jasnost. Jo, budeme se o tom hodně povídat. Uvidíme, že to je hvězda, která je právě na konci svého života. Později jsme zjistili, že hmotnost té hvězdy je obrovská. Zjistili jsme, že tahle hvězda má 100 hmotností slunce. To je ten symbol, jak jsem vám říkal, o hmotnosti slunce. Což je zajímavá věc. Člověk by si řekl, tak spoustu lidí si myslí, že slunce je největší hvězdou, která je. Jo, prostě nás není. Slunce je tou nejtypičtější skoro hvězdou, kterou si můžete představit. Je to úplně ten nejobyčejnější jako zástupce hvězd, skoro co je. Jediný neobyčejný na ní je, že je sama. Že nemá kolem sebe další hvězdů což většina hvězd, asi 51%, má kolem sebe nějakou další hvězdu nebo více systém. Jo? Ale opravdu to, že má nějakou hmotnost a svítivost a barvu, opravdu je to jedna z nejtypějších hvězd, kterou máme. Uvidíme to později. Já tady budu ukazovat nějaký statistický soubory, který to budu ukazovat. To znamená, když tady máme něco, co má 100 hmotností slunce, tak je to hodně větší, navíc to hodně víc svítí. Abyste měli představu, opravdu, tady je podobný symbol, to je svítivost, to L, a zase svítivost slunce. Tahle ta hvězda svítí 4 milionkrát víc než naše slunce. Což opravdu znamená, že tam se právě děje jako obrovské odfoukávání, což to, to se to, musí být, to musí foukat tak moc, že to tam úplně cokoliv je schopné odfoukat. Velikost je asi 200 násobek poloměru jako slunce. To znamená, je to obrovská hvězda. Jo, dost netypická, jako tím, jak je obrovská. A navíc bude způsobovat právě tady ty jako zajímavé věci. Tak a teď se pojďme podívat, co právě tady ta foukací hvězda může kolem sebe způsobovat a co se tam jako kolem toho děje. Tak já tady, teď se podíváme na oblast, která je tady v tom rámečku. Já tady ještě jenom upozorním v této té mlhovině, se ještě pak podívám do tohoto koutku, který určitě se zaznamenali minulý rok jako v médiích, takže o tom se jako za chviličku jako ještě zmíním. Jo, tady zase máte průměr 7500. Tak teď se pojďme podívat do toho vnitřku. Když se podíváte s lepším rozlišením, to znamená, teď jsme v tom krychlice, tady je ta zase naše hvězda, je ta Karine. Tady se podíváte s lepším rozlišením, tak začínáte vidět, že to tam vypadá fakt jako hustě. Začíná se tam dít extrémně složitý množství věcí, které se hodně těžko popisují. Ale je to tak dokonalá oblast, kterou prostě se ve všech učebnicích i najdete, protože prostě tady se děje úplně všechno, co potřebujete. Máte tady tu foukací hvězdu vlastně tím spouštěčem. Máte tady černé mlhoviny, které jsou hodně bohaté na ten uhlík. Máte tady takovéhle zvláštní, vidíte to takové jako pilíře, takové jako výtrysky, jo. vypadá to opravdu jako nějaký pilíř, prostě něco, co tam je. Máte tady kupy jako už hotových hvězd, mimochodem velmi mladých a horkých. Tady to je obrázek tady té hvězdokupy. Těmhle těm hvězdokupám, přesně týhle se říká otevřené hvězdokupy, konkrétně tady to je TR14. jako 14. Prostě Vidíte, tam prostě se opravdu, to jsou velmi mladé hvězdy, které se tam právě jako už jako zrodily. Jsou tady navíc takovéhle, už horko těžko viditelné flíčky. Vidíte to, takový, říká se tomu globule, takový černý jako fleky. Tady na to je na šipka. Tady je pak ještě jako další. Tady je možná trošku větší vidět. Tady se opravdu děje úplně všechno, o čem se komu budeme povídat. Prvně se pojďme podívat na ty globule. Ty globule, ty se prostě objevují a víme, to už není tak velká věc. Opravdu ty globule, tady už se bavíme o většinou, většinou nějakých jako dvou letech. To znamená, to už není tak velká oblast, dobře, 9,4 bilionů kilometrů pořád, ale už je to jakoby z toho astronomického hlediska velmi malý. Hmotnost už je třeba jenom dvojnásobek hmotnosti Slunce, to znamená, to už opravdu tam už nám z toho moc hvězd asi nemůže vzniknout. Typicky z toho vznikají právě ty dvojice hvězd. To znamená, tady z těch jako globulí nám vznikají potom prostě ty hvězdy, které kolem se budou kroužit a začnou právě jako kolem sebe dělat. Slavný je tenhle ten snímek, jmenuje se to Boží prst, já pod tím vidím něco jiného, ale to asi všichni jako se slyšeli. Takže globule jsou jedna věc, ze kterých můžou vznikat jako hvězdy. Další je taková ta oblast, o které jsem tady upozorňoval, že se taky na ní podíváme. A to je snímek, který jste určitě znamenali. To je, to je ten pravý horní rok, jak jsem o něm říkal. Tak tady je taková zajímavá brázda. Když tu brázdu otočím, tak asi tenhle ten snímek jste zaznamenali. Je to podle mě jeden z nejkrásnějších snímků, který vůbec jako z astronomie máme. Je to snímek z dalekoledu, vesmírného dalekoledu Jamese Weba, který jsme právě loni pořídili. A je právě z té mlhoviny, z té oblasti. A zase je tady vidět spoustu zajímavých věcí. Všimněte si, jsou tady takové různé výtrysky. Jo, tady je třeba vidět tak ten výtrysk. Jsou tady zase velmi mladé hvězdy, které to osvicují, objevují se tam ty mračná a tak dále. A zase v podstatě tady z těch právě výtrysků, uvidíme, že právě velmi rádi zase vznikají hvězdy. Další věc, kterou asi jste zaznamenali právě z toho snímku Jamesa Weba, tak právě je říká se tomu pilíře, je to teda trošku jiný mlhoviny, ale teď je mimochodem pěkně jako fotografitelná. Tady právě máme takový tmavý flek, když uděláme jeho detail, tak to vypadá takhle. Vypadá to děsivě, že na první pole. Toto je z Habla. toto je právě zase z loňského roku, když se podařilo tomu Jamesovi Webovi nafotit právě tyhle ty krásné snímky. A zase můžete si všimnout, že ty pilíře mají ještě pak jako spoustu dalších takových podpilířků, takových malinkých jako špiček, které se tam jako objevují. A možná si už můžete někteří všimnout, že tady už se objevil takový černý flíček, červený flíček. Tady je taky červený flíček na konci. Ten červený flíček, to je to, začíná svítit to horký železo. Není to železo, ale bude to ta hvězda. Znamená, tady v těch právě těch špičkách a v těch odfoukávaných jako oblastech se nám začíná právě dít to, že už ta hmota začíná být dostatečně hustá na to, aby začala svítit. A teď proč hustá hmota by měla začít svítit, tak pro se nás to je velmi jednoduchý efekt. E, když, co to je teplota, což jako člověk samozřejmě zná ze svého života, ale jako z fyzikálního hlediska je teplota zajímavá věc. To je v podstatě jenom to, jak moc rychle se něco hýbe. Molekuly konkrétně třeba, nebo atomy. znamená, když se budou hodně rychle hýbat, tak je to znamená vysoká teplota. Když se budou pomaly hýbat, tak je to nízká teplota. A teď si představte, že, vás, že bychom tady z toho udělali třeba metalový koncert. Prostě tady jsme pobíhali a sráželi se. A byli jsme, každý z nás byla jedna molekula a prostě běháme tady a narážíme do sebe. Tak dobrý, tak bychom tady běhali, naráželi, ale nic by se zajímavého nedělo. A teď si představte najednou, že by začal někdo takhle z ty stěny jako stahovat k sobě. A my tady do sebe začali narážet, a ty neustěny se zmenšují, zmenšují. Tak to se začne s náma dít? Začneme se srážet víc a víc. Jo, prostě a najednou prostě mezi náma začíná probíhat silnější a silnější interakce, předáváme si více a více energie a najednou zvyšujeme tím pádem svoji teplotu, protože opravdu začínáme mít větší a větší jako pohyb. To znamená, jakmile najednou začnete něco smršťovat k sobě, tak navíc dochází k zajímavému jevu, že se to začíná zahřívat ten plyn. Jestli jste někdy pumpovali pumpičkou, pumpičkou kolo, tak to určitě znáte. Když napumpujete pumpičkou a šánete si dolů na tu pumpičku, tak zjistíte, že ta pumpička je horká. To je tím, že jste právě stlačovali ten plyn. Jo, takže to je věc, kterou učil se Když byly ty kovové e, pumpičky, tak to bylo lépe znát. Teď jsou plastové, ale pořád, když ji opravdu napumpujete, tak zjistíte, že dole je opravdu horká. Jo. Stejný efekt začne probíhat tady. To znamená, tady nám dochází k tomu, že tím gravitačním smršťováním, teď už začíná právě, už být tak dostatečně ústý, že nám začíná gravitace vyhravat a začíná nám smršťovat ty oblaka k sobě. A začíná nám docházet k tomu, že ten plyn se začne zažívat, až začne svítit. A začíná nám vznikat konečně hvězda. Ještě to není úplně hvězda a začínáme jim říkat takzvané protohvězdy. To jsou to proto -hvězdy. A ty protohvězdy, prosím vás, to jsou tedy už jako velký zluky, jako husté omáčky, která začíná sama svítit už jako tepelně, už to znamená zvyšuje svoji teplotu. Ale navíc tady probíhá většinou další zajímavá věc, která jako zase známe jí jako, jako, delší dobu, ale konečně už proto máme i pěkný jako snímky. E, my jsme věděli, že když se vám smršťuje ta hmota, tak samozřejmě dochází k tomu, co jsme si říkali. I když nám nepřijde, že by to na začátku nějak moc rotovali, je to prostě nějaký plyn. Tak ten plyn ale vždycky bude mít nějaký jeden, nakonec vyhraje nějaký jeden preferovaný směr, kde zrovna ten chaotický pohyb vyhrával. Jakmile prostě tu hvězdu smršnete k sobě nebo ten plyn, tak je to jak ten krasobusta, který se přitáhl a ta věc začne rotovat. A začne rotovat a začne kolem sebe strhávat tu další hmotu. A navíc ta další hmota, většinou, jak už jsem tady říkal, začíná být ionizovaný plyn. Ionizovaný plyn to jsou v podstatě jonty, jo, případně jsou tam nějaké elektrony a tak dále. No a když vy začnete dělat to, že začnete brát jonty a elektrony, pro elektrony si to lépe představíme, a elektrony začneme posílat dokola, tak začnou dělat zajímavou věc, začnou generovat magnetické pole. To je věc, kterou známe prostě, když vodičem teče proud, tak kolem něj vzniká magnetické pole. To znamená, když ta hvězda kolem sebe začne rotovat tím nabitým plynem, tak kolem sebe začíná generovat magnetické pole. A to magnetické pole má zajímavou jako vlastnost, že tak jako směřuje nakonec tak nad směrem nahoru a dolů. Jo, prostě dělá takový akreční disk se tomu říká. To je disk, který tady jako vidíte kolem těch hvězd. A tady pak vznikají výtrysky ve směru těch magnetických siločar. To znamená, pokud začíná ta hvězda, tak dělá takovou zajímavou věc, Prostě Vidíte, ona vytvoří prvně, tady ve středu vzniká ta hvězda a má na sebe kolmo takové výtrysky. Toto jsou snímky z Habla. tady to je taková jeden ze slavných snímků, který se objevil uh, i ve Star Wars, takže kdo má rád jako to, tak to je, ale je to reálný snímek, jo, není to, opravdu tady zase vidíte ta hvězda, sice tady je skrytá v tom, v tom prachu, ale tady už vidíte ty dva výtrysky, no a toto se konečně podařilo zase tomu Jamesi Webovi, tak zaznamenal krásně právě tu protohvězdu. Ta protohvězda je prosím vás tady skovaná v tom černým proužku. Tam uvnitř, my na ní nevidíme. Ten černý proužek, který je kolem toho, to je prachový, to je ten akreční disk, na který my se koukáme zrovna takhle z boku. To znamená, my tady dobře vidíme jenom zrovna ty výtrysky, kterou tu motu posílá. A teď já se ještě chviličku zmíním o tom, tmavým proužku, protože ten typický znamená, že tam je teda ten uhlík, že, že tam jsou ty kameny, jo, který z a tak dále. A prostě nás tohleto, který kolem toho vzniká, tak tomu se taky říká protoplanetární disk. Jako ta hvězda se nazývá protohvězda, tak tady v tom proužku vzniká protoplanetární disk. A jak už ten název napovídá, z toho později vznikají ty planety. Všimněte si, obíhají ve stejném směru, jako rotuje ta hvězda, navíc v, tom, v té stejné rovině. Proto všechny ty planety, těch osm planet, které obíhá kolem Země, plus spoustu těch asteroidů, všechny běhají ve stejné zhruba rovině, ve stejném disku, který souhlasí s tím, jak rotuje ta naše hvězda centrální. My nejsme vůbec výjimečný hvězdný systém. Zjistili jsme, že těch hvězdných systémů je obrovské množství. V podstatě jsme zjistili, že skoro každá, jako, každá hvězda má kolem sebe planetární jako uh, systém. I když třeba většina z nich je těch plynných, protože ten plyn tady taky zůstává trošku dál tak ten z toho vznikají ty Jupitery, nebo podobné planety jako Jupiter, ale samozřejmě blíž vznikají i ty kamenity a tak dále. To znamená, tady máme v podstatě základ toho, proč my tady máme ten uhlík, ty pevné planety. Prostě vzniká to jenom tím, že prostě ty hvězdy takhle jako pěkně, jaký, jakým způsobem v podstatě zvykají, vznikají. A už jsme skoro u hvězd. Už se skoro staneme jako k zrození hvězdy. Jo, vím, že to chviličku trvá, ale je to důležitý. Teď si budeme říkat, jak dlouho to teda trvá. Já jsem vám říkal, že toto je narození v podstatě hvězdy, tak kdo už rodil, tak to trvá třeba několik hodin, jako v lidském životě, že? Tak kolik to trvá u těch, u těch, hvězd? Tak na to je takový krásný graf, o kterém se budeme docela často bavit za chvilku. To je takový graf, kde na... Zajímavý graf jsem to nazval zatím, jo? Na jednu osu dáváme, jak moc stavět svítí. To je jasnost. To si dokážeme představit. Když jsme se bavili o tom slunci, vidíte, tady je to právě v těch násobcích slunce. To znamená, když tady máme někde napsáno nulu, tak to znamená, že to svítí jako naše slunce. Jo? Takže tady na tom řádku budou hvězdy, které budou svítit jako naše slunce. Pak je tady trošku logaritmický, to znamená, co znamená jednička, to znamená desetkrát víc, trojka znamená tisíckrát víc, jo, pak to je jako logaritmicky, a to není úplně zásadní. A tady na té druhé ose máme teplotu. Zase je to tady trošičku zašmodrchaný, ta teplota není vůbec jednodušší jako definovatelná, ale důležitý je tady prostě pro nás teplota. No a všimněte si, že na takovýhle grafě, kde budeme mít svít, jako jak moc něco svítí a jakou to má teplotu, tak se do toho velmi pěkně zakreslují, jak se chovají ty hvězdy. Protože ty hvězdy, oni se chovají velmi, velmi standardně ty hvězdy, jako když si vezmete třeba lidský organismus, tak ten je neskutečně složitý. A ta neskutečně složitost je navíc ještě podmíněná, že každý z nás má trošku specificky jako zajímavý jako chování. U těch hvězd se skoro všechny hvězdy chovají stejně, protože tam nejsou nějaký orgány. To je v podstatě jedna ta samá hmota, jedna ta samá omáčka. Občas tam bude trošku víc, my jsme se říkali těch 80-20% vodík, helium, a pak tam 1% je trošku něčeho jiného znamená opravdu ty hvězdy, i když se nám to nezdá, tak jsou skoro všechny stejný. Jediný, čím se budou lišit, jak velký budou. A tady máme právě taky pěkný křivky, které nám říkají, jak dlouho trvá ten, ten stav z toho plynu do té hvězdy. Když si vezmeme, to jsou tady ty modré křivky, které tady jsou. Když si vezmeme hvězdu, jako je naše slunce, která má právě tady mít nakonec jednu hmotnosti slunce, tak ta se pohybuje po tady té modré křivce, která tady, akorát, že začíná tady nahoře. U nás tady to jsou dlouhé léta, že? Já jsem vám říkám, to, u nás to trvá pár dnů. Toto je 100 000 let. To znamená, když je ten plyn starý v podstatě 100 000 let, tak se vyskytuje někde tady. Když počkáme milion let, tak se v podstatě jenom posune odsud sem. Když počkáme dalších už 10 milionů let, tak se posune sem. A když počkáme 100 milionů let, tak udělá takový zajímavý záhyb. To znamená, trošku se víc rozsvítí a skončí na takový tady čáře, kde končí pak všechny ty hvězdy. Protože když si vezmeme hvězdu, která je třeba desetkrát méně hmotnější než Slunce, tak tam tato udělá jako št. Tak to vezme přímo, ale trvá jí to pořád, jako vidíte, stovky milionů let. A když si vezmeme naopak hmotnější hvězdy, třeba pětkrát, tak si všimněte, ta hvězda už to sfoukne za jako maximálně jako milion let. Jo, to je ta, ta e, druhá červená. Takže najednou ty hmotnější hvězdy, se chovají zvláštně, že to sfouknou rychleji. Dostanou se do toho stavu hvězdy rychleji. A tohle to bude obecný, obecný, jako závěr, který uvidíme, že bude důležitý pro ty hvězdy. Čím větší ty hvězdy budou, tím kratší bude jejich život. Naopak, čím menší ty hvězdy budou, tak se budou chovat pomalej a budou mít v podstatě naši množství času. Je to, jako kdybyste si představili velkého jídlíka, tak prostě, když někdo velk, jako má velkou hmotnost, tak musí hodně jíst, tak podobně to budou dělat hvězdy. Když budou veliký, tak budou muset hodně všechno rychle jako spořádávat a bude to nakonec jako jejich v podstatě i rychlá záhuba. Tohle to teprve vzniká, ta hvězda, ale platí to i u toho vzniku. A všechny ty hvězdy, které jsou nad tím, tak v podstatě vznikají okamžitě. Jakmile ten plyn prostě se zlukne, tak je to prostě pod 10 na pátou. Takže v podstatě v 10 tisících letech. Takže velmi rychle jako procesy z hlediska hvězd, samozřejmě z hlediska člověka, velmi pomalý. Pojďme se podívat dál. Pojďme se podívat, protože konečně jsme zrodili hvězdu. Já ještě řeknu, co to znamená, že začneme říkat, teď už je to hvězda, už to není proto hvězda. To je naprosto přesně totiž definovaný. Já jsem neřekl ten poslední důležitý bod, jak, jak, skončí na té přímce. Teď se tedy podíváme na něco, čemu se říká hlavní e, posloupnost, e, v anglicky jako trošičku jinak, ale hlavní posloupnost se tomu říká česky. A ta hlavní posloupnost, to je v podstatě ten nejnudnější část života těch hvězd. Každopádně začínáme mluvit o hvězdách. A když jsem vám říkal, že Slunce je úplně typický zástupce hvězd, tak je dobrý, že ho můžeme velmi dobře zkoumat, protože je blízko. To znamená, co dělá hvězdu hvězdou? Tak to je to, že když ta hvězda právě už dostatečně se zlukuje, to, co ji zlukuje, to už víme, to je ta gravitace. Já jsem říkal, ta gravitace je to, co smršťuje tu hvězdu k sobě. Tak dochází k tomu, že ten. Že ta hvězda vlastně vypadá, je to opravdu koule, jo, vždycky to má skoro tvar koule, může to být trošku rozplácný, podle toho, jak rychle to bude rotovat. Je to je to takzvaný plazma, to znamená, je to zajímavý tvar nebo zajímavá forma e, hmoty. Plazma vám vznikne prakticky z čehokoliv, co má vysokou teplotu. To znamená, když budete, vezmete tady kus zdi a rozžavíte ji na vysokou teplotu, jo, hodně vysokou, tak nakonec z toho zůstane plazma. Jo. E, třeba prostě meteor. Jo, který prostě prolítá atmosférou, tak v podstatě byl to šuter a nakonec jsme si stejně udělali plazmu, která svítí a to je ta čára, parající padající hvězda. To znamená, v podstatě cokoliv, co rozžavíte, včetně plynu, vodíku, tak nakonec bude takzvaná plazma. No a ta plazma má různou hustotu, na krajích těch hvězd má menší hustotu, v jádru má obrovskou hustotu. Prostě protože tam ta gravitace vládne a opravdu drtí to tam úplně jako maximálně. No a když to tam hodně drtí, tak znamená, že se to hodně zahřívá. A ono to sice záleží na tlaku, ale zhruba když překonáte asi 7 miliard kelvinů, má hodně velkou teplotu, tak dojde k zajímavé věci. Samozřejmě ta věc svítí už kvůli té teplotě, jak jsme se bavili, ty stahování stěn. To znamená, ještě i ty proto hvězdy prostě svítí, jo? ale svítí právě jenom klasicky tím uh, radečním jako zářením. Ale při těch 7 miliardách a víc, třeba v na jádru naší hvězdy Slunce je asi 15 miliard, jako stupňů zase nepředstavitelná teplota, a tak začne docházet k zajímavé věci. Takhle vysoký hýbání se těch atomů, nebo těch protonů, protože vodí, když už ho jako takhle splazmotujete, tak už je to v podstatě jenom proton, tak to už jsou tak velké srážky, že může dojít k tomu, že začne probíhat něco, čemu se říká termonukleární nebo jaderná reakce. Znamená, až při takhle vysokých teplotách dojde k tomu, že najednou ty vodíky, což jsou v podstatě jenom protony, nic jiného, tak se můžou začít spojovat. Téhle té reakci, té jedné reakci, říkáme proton protonový řetězec, správně, a probíhá v každé normální hvězdě, která je právě v té takzvané hlavní posloupnosti. To znamená, hvězda se začne v podstatě z jednoho okamžiku, prostě z toho stlačování, překoná tu teplotu a tlak a dojde k tomu, že zažehne tu reakci, která začne extrémně hodně dobře svítit. To, že naše hvězda, naše slunce, v podstatě tak pěkně svítí, je způsobený touto jadernou reakcí. Tahle ta jaderná reakce je totiž extrémně efektivní a jak podobně nám přijde, že v elektrárnách jaderných vyrábíme dobře energii, tak ona to dělá ještě o mnoho líp. Je tohle je jedna z nejlepších jako v podstatě reakcí, která může vůbec probíhat. To, že začnete vodíky slučovat, no a když sloučíte ty vodíky, tak co asi může vzniknout na konci? No bude to helium, že? Z toho vodíku vznikne helium, protože vodík a další prvek jednoduchý je helium. vezmu dva vodíky, tak asi z toho půjde helium. Helium ovšem, kdyby byl jenom jste stoučil dva vodíky, tak je nestabilní a nechce se mu tak být. Helium potřebuje mít ještě k sobě, kromě dvou protonů, ještě dva neutrony. Pak se tomu říká tzv. alfa částice a ta je naopak extrémně dobře stabilní. To znamená, aby vám tato reakce proběhla, tak potřebujete mít ne dva vodíky, ale potřebujete mít dva a dva. To znamená dohromady čtyři. A na konci vám z toho vznikne dva protony a dva neutrony. Nějakým jiným způsobem se ty dva protony změní na dva neutrony. To jde. Jo, to prostě se umí, říká, z tomu beta rozpad. Jo, takže prostě umí se tady ta výměna dělat. Každopádně tahle ta reakce je nejdůležitější reakcí, vlastně, která probíhá v těch jádrech těch hvězd. Důležitý se je to jenom v tom jádru těch hvězd. Tady v tom obalu většinou už to neprobíhá. To, kam až to probíhá, závisí na tom tlaku a teplotě. Jo? Prostě, a teď ta hvězda, jakmile zažehne hned tuhle tu reakci, se začne hodně svítit. Začne teprve opravdu pořádně svítit obrovskou intenzitou. My jsme si říkali, že tu hvězdu drtí ta gravitace. A v podstatě ta gravitace by chtěla rozdrtit úplně až do černé díry. Kdyby právě nezačalo docházet k tomu, co jsme si ukazovali na začátek, a to je v podstatě hodně svícení, způsobuje, že vám to začne tlačit obráceně, začne vám tu hvězdu rozfukovat. To znamená, svícení toho jádra způsobí, že tady začne tlačit tím tlakem toho záření a ta hvězda přestane se smršťovat. Ono to není tak úplně jednoduché, že by se to zastavilo. Samozřejmě je to dynamický proces, to znamená, ta hvězda se stlačuje, teď zažene reakci, trošku se rozfoukne, zase vyhraje gravitace, protože jak se trošku rozfoukne, klesne teplota uvnitř, klesne jaderná reakce, tak zase vyhrává gravitace a takhle to chvilku zapulzuje, až se to ustabilizuje. To zapulzování trvá, řekněme, tisíce let. No, to nej zase z lidského života jako extrémně dlouho, z života hvězd extrémně krátký okamžik, takže zapulzuje ta hvězda. A pak začne být extrémně klidná. Extrémně v pohodě a nic moc zajímavého se s ní děje. A ty hvězdy mají toho paliva v sobě dostatek, jak jsem říkal, že na 30. třeba 5. kilogramů nebo 30. prostě v tom jádře. A třeba ta naše hvězda z naše slunce, takhle si je schopná tuhle tu reakci dělat další 10 miliard let. Pět miliard let už to dělá. Další pět ještě chybí. Mimochodem, to prvotní zažehnutí odfoukne takový zbytkový plyny, který tady byly a odfoukne to dál. Jo, tam prostě dojde k tomu prvnímu zažehnutí, to odfoukne ten lehký plyn a v podstatě blízko té hvězdy není plyn. Ten plyn zůstane dál a tam se formují ty velké planetární ty plyny obři jo, a blízko zůstane právě ty kameny, protože ty to neodfouklo. Takže to je mimochodem zajímavý taky, proč vlastně jak vznikal ten systém. Asi víte všichni, jak stará je Země koule, že je 4,7 nebo 4,5 miliardy let, Abych se teď nejsem úplně jistý, z Ale to právě souvisí s tím, je to chvilku po tom, co v podstatě došlo k tomu zaženutí té termonukleární reakce. Pak během do, do půl miliardy let už došlo k tomu, že se sformulovaly ty planety. Takže tohle to právě je jako extrémně klidná reakce, extrémně dobrá reakce, která tam probíhá. No a já jsem říkal, že to je stabilní, ty hvězdy. Samozřejmě, my víme, našeho slunce známe spoustu zajímavých věcí. Víme, že třeba na povrchu kvůli magnetickému poli, který tam hraje zásadní roli, vznikají takzvaný protuberance, erupce, když protuberance jsou právě zase to plazma, ono kopíruje ty magnetické siločáry, občas se stane, že ty siločáry se utrhnou a to plazma vystřelí jako směrem do vesmíru, občas to trefí naší planetu Zemi, naštěstí má magnetické pole, takže vidíme ty krásné polární záře. E, vidíme, že na povrchu dochází k takovému jako bublání, neustále takové granulaci. Jak prostě, jak když, je to opravdu úplně to stejné, když vaříte vajíčka, vodu na vajíčka nebo polívku, tak taky horká, horká voda stoupá vzhůru, tam se ochladí, a klesá dolů. Dochází takové výměně, říká se tomu konvekce. Takže to je konvekční zóna, která tady právě jako konvektivní zóna, teda správně pojem. E, takže tady to jako bublá hezky a na povrchu nám tak jako hezky granuluje, vytváří nám to právě takové hezké věci. E, asi jste už třeba slyšeli, že na slunci občas právě bývají sluneční skvrny, Samozřejmě existují hvězdní skvrny, e, to jsou zase oblasti právě většinou, kde ty siločáry magnetický vyvrhují se jako ven, a prostě, ve, jo, takže tady prostě typicky pod tím vznikne e, nějaká soustava skvrn, která vlastně je jenom chladnější místa na povrchu. A chová se to opravdu tak, jak jsme známí u toho našeho slunce, a dalo by se o tom, o každý té věci by se dalo jako další jako hodiny a hodiny mluvit, jo, existují v podstatě fyzikové, které, nebo astrofyzikové, které s ním zabývají. Tohle je opravdu pro tu hvězdu naprosto zásadní. Některé ty hvězdy jsou samozřejmě větší, některé jsou menší. Já už jsem tady říkal, že to naše slunce je typický, ale máme hvězdy, které jsou zhruba stokrát větší. A teď je otázka, jak nejmenší může být hvězda. Protože ta horní mes není v podstatě omezená. Sice existuje nějaký jako předpoklad, že kdyby to bylo asi 150 hmotností slunce, tak už ta, tak ta šleha původní to tak roztrhá, že už by ta hvězda nemusela vzniknout. Ale tam jsme nejsem jistý. Tam to jako není úplně pořád do dneška jako jistý, jestli je nějaká horní hranice, Každopádně dolní hranice existuje. Dolní hranice hmotnosti hvězd je právě způsobená tím, jak moc velkou gravitaci potřebujete na to, aby mohla vzniknout ta termonukleární reakce. A je to 8 hmotnosti Slunce. To znamená, hvězdy, které budou mít míně jak 8 to znamená 0,08 hmotnosti Slunce, tak u nich nedojde tady tomu zaženutí termonukleární reakci. A těmhle těm objektům se říká hnědý trpaslíci. No to jste možná ten pojem slyšeli. Dneska už jí máme zase na pozorování velké množství. Právě jsou to jenom v podstatě objekty, které svítí jenom tím stlačením a mají prostě teplotu třeba 2000 Kelvinů na povrchu, to znamená svítí infračerveně. Každopádně eh, horní měst není známá. Tohle to se dlouhou dobu objevovalo, než se to jako zjistilo, prostě zjistili jsme to v podstatě v laboratořích. Třeba první, kdo to navrhl, byl Arthur Eddington, výborný astronom, ale neměl proto žádný důkazy. Eh, pak Gamov eh, to v podstatě jako první jadernou reakci vysvětlil jako opravdu v laboratoři, že to může probíhat, ale my ji neumíme napodobit. Jo? Tuhle tu reakci je těžký napodobit, protože potřebujete obrovský tlaky a obrovský teploty. Možná už jste slyšeli o e, tokamacích, teď už právě se nám to daří. V podstatě teď Číňani udělali, že tuhle tu reakci už udržili několik, e, asi přes 100 sekund, takže už se to začíná dařit. Jo? Prostě je to velmi složitý a víte, že právě brzo v roce 2027 vznikne v podstatě ITER, který by tuhle tu reakci měl provádět jako stabilně, že ji bude schopen držet. My samozřejmě to chceme, protože tohleto, když se nám povede udělat pak v elektrárně, rok 2050 zhruba, projekt demo, tak by to byl vlastně čistý zdroj energie. V podstatě vám stačí k tomu stejný vodík, ten, co je třeba z vody, když do něj pustíte elektrický prout, kterou si může vyrobit elektrána. No a Potřebujete sice na začátku nějaký tricium, ale prostě najednou vám vznikne tento proces. znamená, až se nám to podaří, tak v podstatě lidstvo vyřešilo problém energie. Samozřejmě neznamená to, že jsme vyřešili problém jako lidský, jo, to prostě lidi se zničí stejně sami nakonec. Ale není to jediný proces, který jaderný, který v těch hvězdách probíhá. To je ten dominantní, ten zásadní. Ale ve hvězdách probíhá věc, která se říká CNO cyklus. Velmi důležitý proces a dokonce může, být tak zásadní, že může být dominantnější z hlediska energie, než je ten proton protonový řetězec, o kterém jsme se bavili předtím. Ten proton protonový řetězec dělá hvězdu hvězdou, takže on bude vznikat jako vždycky v těch hvězdách, takže to prostě u těch hvězd, které mají prostě jsou menší, tak je v podstatě dominantní, ale jakmile pak začneme mít hvězdy, které jsou větší, to znamená mají, budou mít vyšší teplotu, tak začíná hrát roli tenhle ten CNO cyklus. Co to je za cyklus? Je to mimochodem v podstatě byla za to nádobolová cena BTMu. On totiž zjistil zajímavou věc. Může dojít k tomu, že když máte helia, který víme, jak vznikají, když jsme si ukázali z té reakce předchozí, a budete s nima srážet ty helia, budete jako dávat a kombinovat, tak se vám může stát, že když sloučíte tyhle ty helia, což vidíte, helia jsou, mají čtyři ty částice, tady se sraží tři částice helia, tak 3 x 4 je kolik? 12. Tak když se srazí tyhle, tomu se říká taky mimochodem 3 alfa proces, ještě se nějaký pohojíme, tak dojde k tomu, že vám vznikne zajímavá stabilní, stabilní prvek, který mu říkáme uhlík, uhlík C12, a tenhle ten prvek se tím pádem může zase začít objevovat jako v těch hvězdách. Ne ve velký množství, ale je tam. Když do toho uhlíku napálí další zase vodík, což je ten proton, tak z toho může vzniknout sice nestabilní dusík, ale prostě přibude tam jeden prvek, jako jeden prvek navíc, který je zase jako zásadní pak pro život, že víte, že i dusík je jako důležitý, třeba rostliny potřebují hodně dusík. Tenhle ten prvek je sice nestabilní, tak on dělá takovou zajímavou věc, že se rozpadne na něco, co je zase jako stabilního a zůstane tady právě jako stabilní C13. A když do ní napálí další vodík, tak už vám vznikne dusík 14, který už zase stabilní, takže najednou vám ve hvězdách může vznikat dusík, který je stabilní a zůstane tam. Když do toho dusíku zase napálí elektron, tak najednou z dusíku se vám stane o jeden prvek víc, což je mimochodem kyslík, zase životně důležitý prvek, který je sice nestabilní, takže on se ještě zase nějak jako složitě rozpadne na stabilní N15, a když do té N15 zase napálí vodík, tak vám z toho vznikne stabilní kyslík. Takže Existuje takový cyklus a ze zbytku pak ještě zase může vznikat uhlík. Tady je vlastně takový cyklus, který je dovolený prostě v těch jako hvězdách a je to cyklus, který vám vlastně říká, že ve hvězdách mohou vznikat uhlíky, proto taky ten C, dusíky a kyslíky. Základ v podstatě veškerého života. To znamená, to je zajímavá, zajímavá myšlenka nebo zajímavá jako v podstatě jako hypotéza, která ještě není úplně jako potvrzená, ale v podstatě se na tom shodují že pokud chcete, aby vám někde vznikl inteligentní život, typu člověk nebo aspoň buňka, tak je potřeba, aby ty hvězdy už tam dopředu byly a vyrobili ten ten prvek. To znamená, vy potřebujete ve hvězdách tyhle prvky vyrobit, pak můžete tu hvězdu nějak zahubit, to se k tomu se dostaneme, z toho vám zase vznikne to mračno, ale v tom mračnu už bude ten uhlík, bude tam ten kyslík a dusík, a pak zase tím procesem, který jsme si předtím ukazovali, může vzniknout nová hvězda, hvězda nové generace, která už kolem sebe může dát vzniknout životu. To znamená, my v podstatě, a všichni, co jsme tady, jsme byli dřív, nebo naše atomy byly dřív součástí hvězdy. Prostě muselo to tak být. Jo? Prostě nedá se to jinak jako udělat. Prostě v tom vesmíru, kromě vodíku a helia, tam nic jiného nebylo. To znamená, tohle je velmi důležitý cyklus vlastně pro život, ale i pro energii těch hvězd a oni to jako používají. Ještě tady je ten proces, o kterém jsem mluvil, o tom 3 alfa, ale ten 3 alfa zase je to prostě, vidíte, už jsem o tom, jako, jak ten název napovídá, když jsme tři 3 alfa části, to znovu ty jehelový jádra, tak ono to funguje totiž tak, prvně, že se prvně srazí dvě, vznikne tam vám berylium, který je ovšem tohleto berylium je hrozně nestabilní a v podstatě by se jako zase hrozně rychle spadl, zpátky rozpadlo na ty dvě heli, na ty alfa částice, ale na krátký okamžik, když během toho krátkého okamžiku to napálí ještě jedno helium, to je proto, co jsem říkal, 3 alfa, tak z toho vznikne ten uhlík, který tam potřebujete, který byl v té předchozí reakci. Takže tohle je důležité na to, aby nám tam vznikl ten helium. Jo, to berylium tam nevzniká. Jo, to beridum se pak hrozně rychle rozpadne, takže tam není. Jo. Sice tam je jako na krátký okamžik, ale pak ho tam v těch hvězdách nepozorujeme. Jsou tam ještě pak další možné reakce, že když do uhlíku rovnou napálí e, alfa částice, tak vám může vzniknout rovnou stabilní kyslík. Ale to už jsou velmi jako, e, málo pravděpodobné jako věci, které tam probíhají. To znamená nejčastější prostě proton-protonový řetězec, CNO proces a případně možný 3-alfa proces. Tak a teď se pojďme dostat další důležité otázce. A jak dlouho jsou ty hvězdy tohleto schopny dělat? Já už jsem mi naznačil, že ty hvězdy, samozřejmě to palivo nemají do nekonečna. Hlavně ten vodík, to je prostě proto zásadní. Ten vodík se pomalinku v tom jádře přetváří na to helium a jednou dojde. Za jak dlouho dojde závisí na tom, jak velká je hmotnost těch hvězd. Když je velká, tak v tom jádru je velká teplota a ta reakce probíhá velmi rychle. To znamená, oni to jídlo spapají velmi rychle. Tady máte takovou jednoduchou tabulku, která vlastně říká, že hvězdy, které mají asi 60 násobek hmotnosti Slunce, tak žijí pouze 3 miliony let. 3 miliony let, samozřejmě z lidského hlediska pořád tady ještě ani lidi nebyli, že jo? ale to už je po dinosaurech, že? takže to není zase tak úplně dávno. Jo? Takže to opravdu, jako tyhle ty hvězdy jsou extrémně krátkoživotní. A říkali jsme si, že existují hvězdy o 100 hmotnostích, jo? tak tam to ještě klesá. Když vezmeme hvězdy, které mají ale třeba už jako 10 hmotností, tak najednou nám to začíná růst, že už máme 30 milionů let. Když vezmeme hvězdy, které mají 1,5 hmotnosti Slunce, což jsou velmi běžné hvězdy, tak 3 miliardy. Naše Slunce, jo, jedna hmotnost, 10 miliard let. Tak jak jsem říkal, pět už má, pět má ještě před sebou. Jo? A co je nejzajímavější, že 10 desetkrát méně hmotnější hvězdy, které jsou my jsme se říkali, že od 8% už hvězdy můžou vznikat. Třeba Proxima Centauri, naše druhá nejbližší hvězda, je zrovna hvězda, která má malou hmotnost. Tak tyhle ty hvězdy budou žít bilion let. Nevím, jestli to zaznamenalo, ale třeba náš vesmír je starý jenom 13,7 miliard let. To znamená, tyhle ty hvězdy v podstatě můžou být úplně ty prapůvodní, jo, a ještě kolem nich nemusí být ty hvězdní systémy. To hvězdy, které jsou opravdu tady z toho, tady ty malé hvězdy, tak je možný, že kolem sebe vůbec nemají planetární systémy, i když u Proxima Centauri se tady ukázal, že jo, ale víme, že prostě ta už v podstatě skoro nikdy nemůže jako skončit, nebo skončí, ale je to prostě tak daleko, že to je jako nereálný jako zaznamenávat. Takže opravdu tyhle to jsou zase jako extrémně stabilní hvězdy a velmi pomalé linku spálují to svoje palivo. No a my se v podstatě od té nudné části těch hvězd, kdy opravdu ty hvězdy nedělají nic jiného, než probíhá ta termonukleární reakce, spalují a spalují a spalují, tak se dostaneme k tomu dramatičtějšímu systému. A to je vlastně ten důchodový systém, já to jsem to nazval. Jo? A vy víte, že důchodový systém třeba v Česku funguje tak, že kolik si vyděláváte jako během toho produktivního věku ekonomického, tak pak tak máte vysoký důchody. Jo? Tak tady to potletí podobně. Podle toho, jak je, jaká je hmotnost těch hvězd, v tom aktivním životě, tak když máme hodně hmotných hvězdy, tak budou mít trošku jinou, jiný důchod, než ty, co jsou málo hmotné. ty budou mít trošku zase jako jinak se budou chovat. Takže teď to budeme muset trošičku dělit na, a vidíte, že se to hodně větví. Jo? Tady se nám to rozvětvilo na tři, kde toto nejsou hvězdy, to jsou právě ty, ty hnědý trpaslíci, to znamená, tady jsou v podstatě jenom dvě hvězdy, jako hmotná a nehmotná, nic zajímavého, ale teď se nám to tady začne dělit jako hodně. Takže se podívejme na ty scénáře, které tam můžou jako probíhat. Už jsem tady naznačoval, že existují zajímavý grafy. Tak ten zajímavý graf nám totiž prozradí, jako jak ty hvězdy se chovají a jaký vlastně existují. Už jsem tady jenom naznačoval, že ono by to nemělo být tak těžký. Jo? Tenhle ten zajímavý graf, kde na jedné ose máme svítivost a na druhé ose máme teplotu, je totiž v astronomii extrémně důležitý graf. Říká se mu hertzsprung russell diagram, hrozný slovo, tak, nebo hrozný jména pánů, tak se to zkracuje jako HR diagram, aby to bylo jako jednodušší. A ten HR diagram má totiž tady, jako když začnete do něj vynášet, jaký, jaký hvězdy existují, tak zjistíte, že ty hvězdy, drtivá většina hvězd, 95% všech hvězd, které kolem nás vidíme, tak se nachází tady na takové přímce. Tady prostě v té hlavní posloupnosti. Protože jsou tam extrémně dlouho. 10 miliard let třeba slunce. Jo, tady jsou ještě díl, že? tady jsou trošku míň, ale jsou tam miliony let, až miliardy. To znamená, tady ty hvězdy jsou hrozně stabilní a chovají se všechny stejně. A všimněte si, co platí teda z toho grafu, že čím je větší teplota, tím víc ty hvězdy svítí. To dává docela smysl, že? To jsme si tady už ukazovali. Naopak, čím jsou ty hvězdy e, chladnější, tím méně svítí. To znamená, méně spalují toho vodíku, nepotřebuje si tolik. Slunce máme tady jako uprostřed, je to právě stažený ke slunci, to znamená svítivo slunce a povrchová teplota slunce je asi 5870 Kelvinů, to znamená, to je hvězda, která je tady. Kromě toho, že tady můžete vynášet teplotu, se tady velmi často vynáší ještě takzvané buď spektrální třída, protože my jsme si říkali o tom, že když to železo rozžavíte víc a víc, tak začne bělat a modrat znamená, tady ty chladné hvězdy kolem těch 3000 Kelvinů jsou typicky červený. Hvězdy typu Slunce kolem 5 000 Kelvinů jsou žlutý. Hvězdy od 10 000 Kelvinů výše jsou v podstatě bílé nebo modrý, můžeme říkat. znamená, ty největší hvězdy bývají v té hlavní posloupnosti, teda, aby jsme se vali, jsou jednoznačně bílý, typu Vega, Prostě ta hvězda, o které se tady bavil, ta prostě bude světlá, bílá, prostě jednoznačně svítit, spika nebo takové hvězdy. Proxima Centauri, ta, co nevidíme sice okem, okay, ale tak ty budou všechny jako červený tady dole. Jo, ty malinkatý. To je prostě, říkám, tady drtivá většina. Takže tady máte různý pojmenovaný konkrétní hvězdy, které tam jako můžete tady jako najít. Jo, tady třeba možná spiku v paně znáte a tak dále. Jo, Bellatrix, je to všichni známe z Harry ty názvy těch hvězd Sirius, je, to jsou s těm. všechny hvězdy, který, nebo ta paní, co napsala Harry Potter, tak uměla dobře astronomii, jo? takže tam opravdu všechny ty hvězdy používala jako z toho. E, takže tady vidíte ty, jo, tady je ta Vega, o který se mluvil. E, takže tady opravdu je drtivá většina hvězd. Pak jsou tady ale další oblaka, kde najednou těch hvězd je o mnoho A tady těm hvězdám, které se najednou vyskytují tady, co to je za, za objekty? To jsou objekty, které mají malou teplotu, ale hodně svítí, na těm se říká červení obři, případně veleobři, dokonce i hyperobři se tomu říká. A ty hyperobři, ty už můžou tady být skoro jakýkoliv teploty, To znamená, tady máme červený veleobři, tady máme žlutý veleobři, tady by byly v podstatě modrý veleobři, jo. Tomu se jako ještě budeme se jako dál dělit. Každopádně takhle zjednodušeně vypadá rozstřídění těch hvězd. No a pak je tady taková zajímavá oblast tady dole, a to je nazvaný jako bílý trpaslíci. Vidíme, že to je vysoká teplota, ale vůbec to skoro nesvítí. To budou pozůstatky hvězd. To je to, co vám zbývá, to jádro rozžavený typu našeho slunce, tak ty se pak skončí tady. Vidíte, že třeba tady zástupce Sirius B, což je e, kamarád, který obíhá kolem Siriuse. Jo, a ten právě jako třeba zástupce. Velmi zajímavý totiž pro nás budou tyhle lety právě těch málo hvězd, které jsou tady v těch oblastech, v těch obrů a hyperobrů, protože to je typicky hvězda, která se právě dostala do toho svého důchodového systému. Tady jsou ty hvězdy klidný, stabilní, ale tady začne to být divoký a začne se tam chovat jako zvláštně. Všimněte si hvězdy, které tam třeba můžeme znát, Arcturus, Aldebaran, Antares, Betelgeuse a tak dále, Deneb, že? To jsou jako krásné jako hvězdy, které prostě můžete znát jako zase z oblohy. Tohle to já jsem tady jako překreslil zjednodušeně. Jak vypadá realita, je samozřejmě trošičku jako náročnější, ale máme, takhle se realita, kde tady možná moc nevidíte, ale tady třeba vidíte ty tečky. Každá ta tečka značí hvězdu. Hvězda je změřená i teplota a její svítivost. Jo, spektrální třída případně tak dále. Opravdu drtivá většina těch hvězd leží tady. Jo, prostě to žlutý znamená, že tam prostě jsou skoro všechny. Opravdu tam prostě by se to ani nedalo vytečkovat, kolik tam je. Pak je tady pár právě tady v těch oblacích, jo, tady jsou ty hyperobři, veleobři, jo, tady právě máme ty, ty naše e, jako červené obry jo, a tady jsou ty bílé trpastíci. Těch je taky dost, ale jako moc nesvítí. Jo. Tak, to je jenom, byste jako viděli, že to existuje. Tak a teď se podívejme, protože v tomto diagramu se totiž dá hrozně hezky zakreslovat život těch hvězd. My už jsme tady totiž ten graf jednou viděli, už jsem na něj upozorňoval, a to je takový, to jak tady udělá takový, že ty hvězdy se dostanou na tu přímku. Tak to je ta přímka. Takže tady to je ta původní, to je vlastně ta proto hvězda, kdy, konč, kdy začíná usadí se někde na té ose. Ale my jsme si říkali, že hmotnější hvězdy se usazovaly výš, že jo? méně hmotnější než slunce usazovaly níž. To znamená, to, kde skončí ta hvězda, záleží vlastně na tom, jakou má na začátku hmotnost. Tady máme příklad hvězd, které jsou do osmi hmotností slunce. My teď to budeme se to rozdělovat právě. Tady budeme mít hvězdy, které mají nad 8 hmotností slunce, ale ještě pořád méně 40. A ty, co jsou nad 40, tak ty budou tady. To jsou ty nejhmotnější jako zástupci. Tak první, co se bude dít s naším sluncem, což tady mimochodem je taky nakreslený, ale je to vidět tady. Znamená, naše slunce zaparkovalo z té proto hvězdy, zaparkovalo v hlavní posloupnosti, konkrétně přesně tady. Tam bude 10 miliard jako let být. Všimněte si, že během těch 10 miliard let se trošičku něco děje. Tady jsou léta, trošičku zvyšuje svoji jasnost. Trošičku víc jako spaluje jo, a trošku se nafukuje, ale není nějak moc dramaticky, je to prostě poměrně málo. Jo. Ono to málo, mimochodem za miliardu let, to slunce už bude svítit tak moc, že na Zemi stoupne teplota nad 100 stupňů a to znamená, vypaří se tady veškerá voda. Na, jako je jasný, že slunce nás tady do miliardy let nenechá být. Více jak miliardu let tady nemůžeme mít na té planetě Zemi. Ale to je pořád dost času. Že jo? Každopádně ještě nás nezničí, jako nezničí tu planetu, tu zničí až po chvilce. Když pak totiž ta hvězda naroste, když teda jakoby spálí to palivo, tak začne docházet k tomu, tomu se stanu, že se nafoukne, nafoukne se jí obal a hrozně moc se nafoukne. A ona se z té hlavní posloupnosti začne přesouvat tady do těch červených obrů. Takže se z té hvězdy začne stávat červený obr a to opravdu velmi naroste její jako velikost, takže se z ní opravdu třeba u našeho slunce se očekává až k Marzu, že se nafoukne. To znamená, to znamená že se žere Zemi, ale že prostě Země bude gravitačně polcená, sluncem rozstaví se a nic víc jako s tou Zemi nestane. E, ale navíc je červená, to znamená, že má nízkou povrchovou teplotu. To znamená, její teplota pak bude kolem těch a půl tisíc, 4 tisíc jako kelvinů. A zůstane tady. Tady zůstane tak zhruba miliardu let, půl miliardy miliardu let, tady v tom velkém jako velkým obru, jo, to je právě to, co pozorujeme, proto tam máme docela ještě rozvěst, který můžeme pozorovat. A pak se stane to, že na závěr to jako pff, foukne, celý obal kolem sebe ten červený odhodí, udělá něco, co budeme nazývat planetární mlhovinu a zůstane jenom to rozžavené jádro, který najednou spadne a to rozžavené jádro je věc, kterou nazývám právě bylý trpaslík tohle to skončí, tak skončí naše slunce a ten bílý trpaslík už neprovádí termonukleární reakci, jenom těží z toho, že měl teplotu kolem třeba 30 tisíc kelvinů a protože tam není nic, co by jako lehce odvádělo teplotu, tam není vedení že? ve vesmíru, prostě, kde máte vakuum, takže on se musí vyzářit termálně. Tak to pak několik dalších jako miliard let pomalinku vyhasíná, až se z toho stane něco, čemu říkáme černý trpaslík to je věc, už přestane to být vidět v této té škále a v podstatě, jak to vyhasne, tak se to posouvá tady doprava. A to už tam ani nekreslíme. Co budou dělat ale ty hmotnější vězdy? Tak hmotnější vězdy to vezmou přes ten červený obry taky, ale tam nevydrží dlouho a přesunou se tady do těch veleobrů. Tady se můžou přesunout do různých míst, to tady začne být trošku divoký, oni tak jako začnou tady tak jako cestovat, jo, takže oni se tak jako rozstavají jako horizontálně v tom grafu, jo, a pak tady můžou cestovat tam a zpátky. No a pokud se bavíme o těch nejhmotnějších, jo, pak udělají takovou zajímavou věc na závěr, o tom se budeme bavit, tomu se říká supernova. Vidíte, že to v podstatě dostaneme se mimo graf, to znamená něco, co hrozně moc svítí a něco, co má hrozně moc vysokou teplotu, a pak to skladne, padá to někam dolů, což budou černé díry nebo neutronové hvězdy, asi někam úplně mimo zase ten graf. No a ty nejmotnější vězdy ty tady právě jako taky naznačený, to je právě tak, vodorovně, tady se to dostane, tady to může různě ještě cestovat a pak to asi padne dolů do ty černý díry tam už jako určitě. Ony ty pohyby se právě v tom grafu hrozně pěkně zakreslují a má to svý všechno jako opodstatnění a kreslíme to právě v tom, protože nám to statisticky všechno pěkně jako sedí. A tady jsou takový pěkný grafy. Já prvně to zjednoduším, aby jsme měli představu, no tady takový zjednodušený graf, pak budeme k těm složitějším. Tak zjednodušený graf, tady máme ty hvězdy stabilní a tady je, jak se z těch globulí stala, jo, to je ten proto hvězda. Takže on tak jako tady cestuje, docestuje to sem, usadí se to tam. Tam je to několik miliard let, potom, co to má několik miliard let, tak se nafoukne ten obal, jak jsme si tady říkali. Nafouknutí obalu znamená, že to cestuje jako směrem do těch červených velobrů, jo, typicky tady jako sem, tady ty oblasti, a tam to může tak jako chvilku, jako, může to udělat takovou zajímavou věc, tady takovou smyčku dělá. To znamená, že se tam něco muselo dojít, něčemu tam muselo zásadnímu dojít. Ta smyčka tomu se říká jako heliový záblesk. To znamená, že asi došlo k něčemu, že začalo se pálit helium. Ja, začalo docházet nějaký jedený reakci s heliem. Tím pádem se to na chvilku zase jako zahřeje, sice to poklesne jasnost, ale zahřeje se to a pak to cestuje trošičku jako doleva. Takže tady to pokračuje dál. No a teď se s tím začnou dělat divné věci. Teď to většinou tím, jak se to zaflešovalo, jak to prostě jako bliklo. Tak to většinou se rozžaví a pak to padá dolů právě do těch bílých trpaslíků. Takže to je zjednodušený ten graf. Tady pak máte konkrétně, protože to velmi zase bude záviset na tom, jaké jsou ty teploty, tak tady máte různý průběhy, který tam jsou. Tady máme třeba průběh typicky slunečních jako hmotností, ty udělají tady jen takový, takový ten zákmit, to jsou právě tady ty zákmity typu jako heliových a tak dále, trošku nestabilní a pokračují tady do těch červených trpaslíků a pak by tady dolů jako a padali by dolů. Když budeme mít hmotnější vězdy, typu dvě hmotnosti slunce, tak ty už tam udělají jako víc smyček, tam to jako různě vidíte, vrátí se zase, zase a pak zase by to šlo takhle jako dolů. 15 hmotností slunce, tak ty už právě se dostávají do těch hyperobrů nebo veleobrů, to znamená, oni jdou hodně vodorovně, jo, a teď tady jsou buď červený, super, jako to jako červení veleobři, žlutí veleobři, modří veleobři, jo, to jako ty zkratky asi tam jako vidíte. No a ty nejhmotnější hvězdy, typu právě, jak jsme tam viděli, tu ETA, Kanine, což je 60, 100 hmotností slunce, tak ty jsou úplně divoký, ty tady prostě jako lítají tam a zpátky, říká se jim ty hyperobři, jo, prostě jsou velmi nestabilní, prostě chovají se velmi zvláštně a ještě se tady pobavíme tady o těch, to jsou Wolfovi jako hvězdy, těm se jako hnedka jako dostaneme. Uh, Tady jsou fyzikové, hrozně rádi popisují právě, co se kdy děje a tak dále, ale to pro nás není úplně jako zásadní. Prostě to jsou, když máte tady tu slunce, tak slunce právě čekáte tady ten zákmit, pak to tady jako složitě ještě pokračuje, udělá se tady něco, čemu se říká horizontální větev, to je právě to zažehnutí toho helia, pak je tady asymptotická větev a pak to jako pokračuje dál. Tady máme nějaký pásy nestability. Prostě dá se to, všechno se to studuje pro každou tu hvězdu. Jo, tady máte hvězdu pět modností, prostě zase cestuje, hýbe se a nás to prostě hrozně zajímá. Zase jsou tady nějaký nestabilní pásy, kdy ty hvězdy jsou nestabilní, je chovají se zvláštně. Když budeme vykreslovat zase tu statistiku, opravdu, tak my třeba velmi rádi to děláme na hvězdokupách, jo, takže tady máme hvězdokupu M3 nebo M5, protože tam se ty hvězdy dají dobře počítat, dá se tam ta statistika z toho dělat. Tady máme tu hlavní posloupnost, tady pak oni tak jako cestují. Jo. Samozřejmě my nevidíme samotný pohyb té leté tečky, protože ten pohyb je velmi pomalý, to jsou ty miliony let. Ale prostě my, když uděláme statistiku z těch tisíce hvězd, které tam jsou, tak zjistíme, že se tam objevují jo, tyhle ty právě smyčky a tyhle ty pásy, které tam jsou. Zajímavá je třeba tady ta oblast, ta zelená, která tady je. Ta zelená oblast, jenom připomenu, co tady byla předtím, to, to, je přesně tady v tom pásu té nestability. A tohle to jsou ty zelený, to jsou velmi slavný jako proměný hvězdy, takzvaný Erelira, což naznačuje podle hvězdy, která právě tam jako je. A to jsou hvězdy, které se chovají velmi zvláštně, podobně jako ta hvězda, kterou jsme předtím viděli. Ona prostě prudce vyroste, jasnost klesne. Prudce vyroste, jasnost klesne. A takhle jsou to jsou schopni dělat třeba během deseti dnů. Takže oni během deseti dnů najednou prostě se stanou no viditelný ne, ale prostě v daleko hledu viditelný, jo, ale prostě jsou velmi tady jako ty pásy nestability, jsou velmi dobře studovaný a pokračuje se tam. Už jsem tady připomínal tu etu karine, jo, tak ta eta karine, prosím vás, teďkom tady v tom stádiu tady. To znamená, ta hrozně moc fouká, <laughs> hrozně moc prostě jako má velkou hmotnost, jo? takže tu teď označujeme, že to je to LBV jako hvězda. To V je právě to variable, ta proměná, prostě, která tam jako, jako je. Jo, je jakože hodně svítí a bylo jakože je právě modrá. No ale velmi zajímavý jsou pak hvězdy, které jsou právě tady cty. Těch není moc. Ty, ty Wolfovy jako, hvězdy, jo, to jsou tady jako označený VR tak to jsou velmi krásné hvězdy, které se zase tady slavný snímek, teď, který jste možná zaznamenali z Jamesa Weba. To jsou hvězdy, které jsou opravdu nejhmotnější hvězdy, typicky těch 100 hmotností a tak dále a podle všeho už jsou zřejmě opravdu na konci svého života. Tady už opravdu má dojít k tomu, ty by měli velmi brzo, řekněme v tisíce letech, zase jako z toho hlediska, prostě dostat se do té supernovy a skončí jako černá díra. To jsou prostě opravdu obrovské hmotnosti. A zase, když jsme se na ty věci se koukneme, tak zjistíme, že kolem sebe mají právě ten foukací plyn, prostě oni opravdu zase extrémně silný ty sluneční větry nebo hvězdní větry, prostě odfukují toho plynu kolem sebe obrovské množství jo, a e, to je zase pak, z čeho pak může vznikat jako ty další, jo, te, to může být ten impuls pro další, jako ty hvězdy a tak dále. E, možná jste jenom tady ještě tak, jako mimochodem zaznamenali e, hvězdu e, Betelgeuse, která se teďkom chová velmi zajímavě a možná budeme brzo svědky jako něčeho nepředstavitelně krásného, že zřejmě uvidíme hvězdu během dne. Protože ta hvězda brzo jako vybuchne, je to právě jako hvězda z těch jako, teď nevím, jestli přesně žlutých nebo jako velobrů, a prostě chystá se opravdu jako, má velmi, velmi jako nestabilní a už se očekává, že brzo jako vybuchne. Zase, brzo znamená tisíc let třeba. Jo? To má, může to být ale i za několik dnů, Jo, prostě teď opravdu se chová, no za několik dnů asi ne, spíš jako roku, jo, ale teď se chová opravdu extrémně ne, jako zvláštně, prostě pulzuje, mění svoji, jo, prostě víme, že se tam jako chová něco zvláštního. A někteří předpovědi říkají, že už pálí uhlík a už bude možná bouchat, někteří se jako říkají, ale teorie, že třeba ještě teprve může pálit to helium, že to může být ten flash, že prostě to jako zrovna divně se chová. Ale to je možná věc, která bude extrémně jako zajímavá a to opravdu by bylo moc pěkná podívaná. Pojďme se podívat co se tedy po těch hvězdách, jako, co se s nima stane nakonec, jako, jak to teda vypadá, jako, jak vypadají ty konečné stádia, tak prvně se podívejme, jak to dopadne s tím naším sluncem. S tím naším sluncem se totiž z toho vznikne planetární mlhovina. Tak jak jsem říkal, ono prostě dojde k tomu, že ten vodík jak dojde, tak ta hvězda se zase víc slačí, protože přestává svítit, už nemá ten vodík. Ale jakmile se stlačí víc, tak ještě ta teplota vzroste třeba kolem těch jako 30 miliard jako Kelvinů a přitom může dojít ještě k zážehu helia. Prostě může tam proběhnout, a to je ale velmi rychlá už reakce, to je věc, která může být prostě řekněme v řádu tisíce let, jo, to je ta rychlá reakce, my jsme měli, a opravdu to může zjasnit, jo, se to posouvá v těch jako diagramech a to jádro, vidíte, že tady už má opravdu 10 na 8, jo, prostě to jsou opravdu vysoké jako teploty. No a po tom záblesku právě typicky dojde k tomu, že ten záblesk je tak prudký svícení, že odfoukne ten obal, který vlastně jeho paradoxně hrozně dobře stínil. Ono se to nezdá, ale v tom obalu neprobíhají ty reakce a i když ten obal má nějakou teplotu, tak on velmi dobře stíní. Jo, prostě to jádro je to, co svítí a ten obal stíní. To znamená, když ten obal se nafoukne, tak ta teplota v podstatě to jádro je velmi dobře izolovaný. Je to jak prostě opravdu jak polystyren, který dobře izoluje, akorát, jako hvězdnej tím pádem proto jsou ty hvězdy červené na povrchu, protože prostě sice to jádro má obrovskou teplotu, ale na povrchu máte nízkou teplotu, protože to dobře izoluje. Jo? A pak se tenhle ten obal odfoukne. Prostě při tom posledním zážehu prostě dojde opravdu tak prudkému rozsvícení, že se to rozsvítí, zažehne a vytvoří se typicky to, co bychom očekávali. Tady uprostřed zůstane tečka, bílá, jasná, to je to jádro. A okolo toho vznikne takhle krásný, prostě hrázová vlna prostě který je. Toto je M57, prostě lehce pozorovatelná, jakom v létě v liře, nebo lehce, jako, vlastně dá se e, Můžete mít složitější ty výbuchy, můžou být směrový, takže se tam můžou objevat jako další. A jo, tady máme tady zase jiný typ jako výbuchu, ale jsou to prostě to, že potom zůstane ten bílý trpaslík. A tohle to čeká naše slunce. No naše slunce takhle odhodí ten obal. A když počkáme dalších pár mil, desítek milionů let, tak v podstatě ten obal už bude tak rozfouknutý, že z toho zůstane zase nějaká mlhovina, která se pak může pospojovat. A můžou z toho zase vznikat nové hvězdy. A tohle to je vlastně neustálý koloběh, který tady jako bude a nic moc jako zvláštního sedí nebude. Z lidského života samozřejmě, ale pro hvězdy ne. Ano, akorát, že to není perpetuum mobil, ale je to prostě normální jako fyzikální jako proces. Přesně tak, jo. E, ty hvězdy s tou větší hmotností, tak ty mají trošku dramatičtější ten průběh, protože ty jsou schopný slučovat stabilně i to helium. Takže on to helium se začne stabilně slučovat, Ono to funguje trošičku, takže to začne vytvářet jako slupkovitý teorem. To znamená, že v jádru se vám začne, protože tam potřebujete mít tu vysokou teplotu na to helium, a v okolí nad tím helium vám může vznikat ještě slučování toho vodíku. Jo, není to tak, jako, že by to bylo prostě jako pevná hranice, jo, prostě vy potřebujete jenom dodržet potřebujete tam mít ten prvek, což se v tom balu ten vodík ještě pořád zůstává. Takže tam dochází takovýhle, zase, jako začíná se vytvářet takový slupky, kde tady se pálí helium, tady se pálí ještě jako vodík. A dochází k tomu, že tam právě pak tady v těch těžších hvězdách typicky ten CNO proces generuje ty uhlíky, takže tyhle ty hvězdy, které jsou opravdu jako velký, hmotný, jsou velmi bohatý na uhlík, to jako pozorujeme různě ve spektrech a tak dále. Potom, co se začne pálit ten uhlík, jo, tam je ten kystik a tak dále, tak ten uhlík většinou už je tím posledním, co jsou schopný dělat. Takže tady do těch hmotností, do těch 40 hmotností, končí v podstatě, jakmile skončí ten uhlík v tom jádru, tak už nemají co, už nemají energii na to, aby pálili ještě těžší prvky a zase v podstatě zažehnou, ten uhlík je už ale velmi rychlej, takže velmi rychle zažehnou zase tu svoji reakci, velmi se rozsvítí, svítí to, to čemu říkáme jako supernova, typicky jako milion jasností slunce a víc, jo? takže opravdu extrémně hodně to jako zasvítí a e, z toho jádra právě protože přestane v podstatě to jádro svítit tou nukleární reakcí, tak už ten začne vyhrávat ten tlak ty gravitace a ta, to jádro začne dělat, začne dělat divnou věc. Prostě nás, to, že ta hvězda měla nad 8 hmotností slunce, to bylo s tím obalem. To jádro má typicky kolem 2,5 hmotností slunce, jo, ne, maximálně, to je celé, jako, jako, jako tady máte nějaký. A při tady té hmotnosti dojde k tomu, že ta gravitace začne drtit ty prvky tak moc, že ty protony se dostanou tak blízko jako k, k těm elektronům, že spolu takzvané anihlují a vytvoří v podstatě zase jenom jako, nebo anihlují, vytvoří spolu další reakci a zůstanou tam jenom v podstatě neutrony. Ono, ono, to není úplně jako jasný přesně ten model, jo, může to být nějaký myšmaš všeho možného, ale vzniknou velmi kompaktní, pardon, <hýk> vzniknou velmi kompaktní jádra, které jsou velmi malé, Rozměry tady máte typicky třeba 20 km, jo, ale přitom tam pořád máte třeba 2,5 hmotnosti slunce. Takže jsem to jako objekt, který má prostě více jak hmotnost slunce a stlačte ho do 20 km. Slunce má 1,4 milionu. To má takový objekt, musí mít obrovskou hustotu. Dokonce se říká takový jako typický, typický, jako aby jsme se dokázali představit, tak kávová lžička takového materiálu, jo, to má tady prostě to, má třeba několik milionů tun. Jo, prostě je to extrémně hustý materiál, složený v podstatě jenom z těch neutronů. Ty neutrony jsou pak ještě chvilku stabilní, takže ty ještě se snaží klást odpor. Takže pokud ta hvězda právě nemá na 40 hmotností slunce na začátku toho té reakce, tak, ten, tak ty neutrony to vydrží a zvládnou. A tenhle ten objekt v podstatě bude stabilní. E, zase, došlo k stlačení, to znamená, že se ten objekt stlačí, co to způsobí? Rozrotuje se. No a ta rotace je tady ještě větší než u těch hvězd. Jo, u těch hvězd je to řekněme v řádu hodin, se otočí jen dokola. Tohle to se vám je schopný otočit až tisíckrát za vteřinu. No a velmi rychle prostě rotující objekt, jo, prostě o hmotnostech jako Slunce, 20 km, který se sekundě rotuje. A navíc on způsobuje to, že generuje v, jako na svých pólech, tady máme jako osu, ale na svých pólech jako generuje e, rádiové vlny. A to je známá věc, kterou prostě už jsme viděli, ještě nejsme vůbec věděli, co to je, protože občas se stane, že v tomhle tom trichtýři je tady někde směrem země. A my, když jsme se koukli poprvé rádiovými jako teleskopama na oblohu, tak tam na nás neustále něco blikalo. Prostě jasný, konzistentní objekt, který na nás velmi pravidelně třeba prostě se 100 Hz blikal. 100 krát za vteřinu. To je to, jak se ten objekt otáčí, tak na vás občas blikne, jak maják. Začal se říkat pulzary, ale není to nic jiného, než neutronová hvězda, jádro právě toho, oblik, který prostě na nás zrovna rád ve Takže tady jsou různý ty pulzary jako v dnešní podobě, jo, tady to je zpomalý, samozřejmě tady to bliká o mnoho rychleji. Jo. E, oni kolem sebe samozřejmě rotují pořád tu hmotu, takže oni jsou skrytý jako v té hmotě zase. Už tam vznikají různé ty výtrysky typu, jako ty rotující hvězdy, jak jsme viděli na začátku, ty proto hvězdy. Takže nám tady vznikají jety, výtrysky, které prostě jsou zase v tom směru. Tady to vidíte dynamicky v čase, takže opravdu to opravdu vytryskává tu hmotu jo, a prostě jsou to hrozně hezký jako objekty. Jo, většinou je to zahalený zase v nějakých mlhovinách, prostě, které jsou právě ty pozůstatky, jak jsme viděli podobně ty planetární objekty, který, planetární mlhoviny, které před předtím. Takže to začne být velmi zajímavé, co se ty objekty tam jako objevují. No a teď se podíváme k těm posledním nejdramatičtějším jako scénářům, a to je na těch 40 modností Slunce. No a to jsou ty největší vězdy. Není jich moc, ale tyhle ty největší vězdy jsou. Jo, víme, že prostě už jsme je jako viděli. No a teď tam právě se ten slupkový teorem v podstatě pokračuje dál. Znamená, na těch vnějších slupkách v podstatě ještě je možno pálit to helium, teda, pardon, ten vodík s heliem. Na těch vnitřních máme ten uhlík. Jo. Ten uhlík jsme říkali, že to je u těch předchozích, to byl ten konečný. Ale tady ještě dochází k tomu, že se může pálit jako na neon, kyslík, křemík a železem to končí. Proč to železem končí, když víme, že existují těžší prvky? No tak oni, to se ze jako z klasické jedné fyziky, Železo a nikl je v podstatě poslední prvek, který ještě je schopen generovat energii. Tady máme slučováním energii. Jo, tady vidíte, tady jsou jako prvky, tady je vlastně takzvaná vazebná energie právě na tom, co to je za prvek. Tady máme vodík, jo, tady je to stabilní e, alfa částice, tady je to nestabilní dvě částice, to se přeskakují, tady je ten uhlík stabilní a tak dále. A ono to tady jde až k tomu železu a na je železo a nikl. To znamená, když budete spojovat ty prvky, tak prostě nedojdete dál než k železu. Pak už byste tam tu energii naopak museli dodávat, abyste to sloučili. To znamená, ze železa a niklu se v podstatě dá poslední získat nějaká energie. My třeba to známe z druhé strany, že? My zase tady umíme dělat tomuto na té druhé straně, tomu se říká štěpení. Toto je jaderná fúze, toto je jaderné štěpení. Uran můžete vzít a rozštěpit do na dva prvky, které jsou lehčí. Přitom to má taky energie. Jo? Ale všechno to končí v tom vrcholu, v tom železu. A u těch věst máte jenom šanci tady z té strany jít. To znamená, tady najednou u železa začnete mít železo v tom jádře. Mimochodem zajímavá bude otázka, jako kde se teda vzaly v přírodě ty ostatní prvky, když jako železem to končí v těch hvězdách. tak ještě odpovíme. A jakmile je to železo, tak už prostě není, co by dalšlo. šlo. A tyhle ty reakce neustále zrychlují. Jo, jak jsme si říkali tady ještě, že to, to helium se třeba pálí jako půl, půl miliardy let, jo, u těch, jako u toho slunce, tam to ještě prostě pár jako je, tak jakmile tady prostě jdeme do tady těch jako posledních, tak tady vidíte, že třeba křemík už se, veškerý křemík se spálí během jednou dne. Znamená, ta reakce najednou exponenciálně roste a ta hvězda prostě se rozáří do brutálních prostě jako jasností. Říká se tomu jako hypernovy, prostě něco, co je ještě jako víc než supernovy, prostě jsou to ty největší výbuchy v podstatě, co jsou jako ve vesmíru. A tyhle ty prostě věci, když bouchnou, tak prostě kdyby to bouchlo v naší galaxii, tak nás to může ohrozit. To jsou prostě fakt obrovský jako výbuchy, které zatřesou jo, prostě s tím vesmírem jako obrovský jako moc. I když se to prostě děje, jo, pozorujeme to jako gamma záblesky, typicky 10 výbuchů za, za rok, jo, ale v celém vesmíru. Jo, takže prostě opravdu jako není to tak jako nebezpečný. A potom, co se to železo tedy jako sloučí, tak tyhle ty věci končí jako ty obrovský supernovy nebo hypernovy a tyhle ty hvězdy nad 40 hmotností slunce prostě zase odfouknou ten obal, tím pádem vám vzniká i to železo, ze kterého můžou vznikat pak ty železitý jádra jako planeta a tak dále, jo, v těch dalších generacích. A zůstane vám zase objekt, který je jako velmi hustý a gravitačně už nemá co by ho zastavilo a kolabuje, prostě, že už ani ten neutronový plyn to nevydrží a skolabuje do něčeho, co nazýváme jako černá díra. Co to je černá díra? Je to v podstatě jenom objekt, který má v podstatě hmotnost jako vyši, tak vysokou, že ani světlo z něj nemůže uniknout. Co to je za druh hmoty? To v podstatě nikdo neví. Jo, nedá se to prostě vzít, jak ta neutronová jako hmota, prostě je to skolabovaná prostě jako hmota, ale nikdo jako, jako přesně, co to je za, za druhum, jako hmoty. Tyhle ty výbuchy e, se v historii staly. Třeba jeden slavný výbuch se stal, a máme o něm záznamy, v roce 1054. E, podle naštěstí to byly jako Číňané, čínský astronom, který velmi dobře zaznamenali, kde to bylo. Když se tam dneska podíváme, tak tam najdeme to letsto. Je to v bíku, jo, prostě to znamená v zimě velmi dobře pozorovatelný a je tam takovýhle krásný prostě výbuch vidět. Jo. No a před, po tisíci letech od toho výbuchu, jo, no, ještě ne tisíci, ale tak tenhle ten, prostě, tenhle ten výbuch byl opravdu extrémně jasný, byla to zase nejjasnější prostě hvězda v tu chvilku. Dokonce myslím, že do víc, že byla taky, myslím, že byl dělat za dne, ale nejsem s tou historií si jako jistý, jestli tam jako byla vidět za ale je to takzvaná krbí na M1 dneska, jo, a prostě vidíte tady prostě někde v jádru zůstala někde černá díra, jo, která tam prostě jako je, jo, a e, tohle to jsou ty pozůstatky, které tam jsou. E, zajímavý příběh je tahle e, hmota, která zase byla velmi dobře zaznamenána e, v 1604, e, dobře byla zaznamenána navíc astronomem, Tychode Brahe, který právě v Praze zaznamenal že prostě viděl nádhernou, jako dneska teda víme, jako supernovu, jo. On prostě řekl, objevila se hvězda, jo, a prostě nova a přesně zaznamenala, kde je. Bylo zajímavé, že jsme se tam pak podívali daleko, ale jsme tam nic nenašli, jo, protože ono to svítí až jako v rengenovém oboru, protože to ještě jako hrozně žavý, až prostě jsme objevili rengenový zářeče, tak jsme to jako pak objevili teprve, že tam jsou. No a takovým posledním pěkným výbuchem, který jako byl, tak byl v roce 1987, jsem se narodil, takže e, jsem byl ozářen jako tady tím jako výbuchem. A e, to je výbuch, který naštěstí, nebo je to vlastně jako už jeden z těch nejlépe zdokumentovaných. Sice se nám nepovedlo samozřejmě hned jako vidět ten výbuch jako teleskopem, ale o pár let později začal fungovat Hubble, takže vlastně my jsme Hubblem začali sledovat a tady vidíte opravdu jako po těch e, 35 letech, e, tak tady vidíte, že vlastně tady, tady, došlo, tady byl ten výbuch a tady se vytváří ten prstenec zase, který se jako to. My to sledujeme zhruba každou fotku rok, děláme a jako opravdu vidíte, jak se to od sebe zdaluje, jak ten plyn zase je odtržená a jako valí. Jo. se tady ještě vidět jako různý další prstence, tady možná vidíte jeden a tady taky druh, jako osmičku to dělá, jo, ale to je právě zase to, co sledujeme. Takže to je nejlépe zase jako poslední době zdokumentovaný ten proces. Ale vidíte, jo, po tisících letech to bude vypadat tohleto takhle. Jo, prostě to se tak jako bude chovat. Pak je ještě jeden zajímavý typ, který používáme k pozorování jako ve vesmíru a to jsou supernovy, kterým říkáme typ 1a. To jsou trošičku jiný supernovy, než, než tady o tom procesu, o kterém jsem někdo mluvil. Ale jsou velmi důležitý, protože já jsem vám říkal, že většina hvězd je jako sing, nejsou single, ale jsou právě jako binární systémy třeba. Dvě hvězdy, které kolem sebe lítají. A když se vám stane, že máte třeba hvězdu, buď neutronovou, nebo ten bílý trpaslík, záleží, jako prostě, jsou jako možnosti jako skoro obě, tak se vám může stát, že tady máte prostě tu jedna hvězda už je skolabovaná, jedna už prostě jako nesvítí, ale ještě vedle sebe má toho kamaráda, který je stabilní. A ona mu začne krást tu jeho hmotu. Ona si ji prostě takhle přes kanál a začne kolem sebe ten akreční disk jako dělat a ona začne nabalovat, nabalovat hmotu. No a to je zajímavý efekt, protože když nabalujete, nabalujete hmotu, tak se vám právě po chvilce stane, že právě jako vy přibíráte, jako v podstatě v reálném čase, až v určitou chvilku docílíte nějaké těch hranic, když už prostě to nevydržíte, už byste museli skolbovat do neutronové hvězdy. Tak to udělat, tak a to zase prostě ta reakce, která udělá. Pff, jo? A zase, pak máte zase možnost, a zase, vy vyfou, zasvítíte, vyfouknete a zase berete, kradete, kradete. Zase docílíte ty hranice, kdy už prostě by měla zaženout ta reakce Heliova a zase zasvítíte. A v podstatě takhle lens jednou za milion let naberete tolik moty, že zasvítíte. A ty leti právě jsou naprosto přesně zmapovaný, protože ta hranice je vždycky přesně daná. Prostě vy víte, že on nabírá, nabírá a jak mu docílí ty hranice přesný, tak přesně tak zasvítí. To znamená, toto jsou velmi důležitý objekty, protože přesně víme, jak svítí a jsou ve vesmíru jako hrozně důležitý. Ehm, toto jsou v podstatě už jenom takové jako pozůstatky, to jste možná si zaznamenali. Opravdu ty černé díry, jako my zase, fungují úplně stejně jako jakýkoliv jiný objekt. To znamená, tady máme jako, jo, z roku 2017 fotografovaný to nejbližší okolí ty černé díry. Ta černá díra je tady jako uprostřed, jo, v tom stínu, samozřejmě nic tam nevidíte, tak se chovají černé díry, bohužel, ale kolem sebe rotují s tou hmotou, dělají prostě to stejné, co jsme už tady viděli dneska dvakrát jak u těch protoplanetárních disků, tak jsme to viděli u těch neutronových hvězd, prostě zase dělají kolem sebe akreční disk, rotují s tou hmotou a občas vytryskávají podle těch magnetických siločár, jako ty výtrysky. A to pozorujeme v tom vesmíru, vidíme to, to znamená, chová se to všechno velmi konzistentně a jsou to v podstatě právě jenom pozůstatky po těch jako nejhmotnějších hvězdách. E, pak jsou ještě takový zajímavý scénáře, který se můžou stát jako u těch e, u těch objektů, u těch pozůstatků, těch hvězd, a to je, že se občas jako srazí ty pozůstatky. Buď se srazí dokonce ty černé díry, nebo se srazí ty neutronové hvězdy a tak dále. A tohle to jsou věci, které jsou zase extrémně jako to znamená, že to dělá velkou ránu v tom vesmíru. A ten vesmír to opravdu až jako rozhýbe. Jo, prostě je jak rázová vlna, akorát, že to není rázová vlna, je to gravitační vlna, která se prostě vlastně tím vesmírem šíří. My ty gravitační vlny právě od toho roku 2017 zaznamenáváme, pozorujeme, kolik těch jako strážek, které jsou a už jich máme opravdu jako poměrně velké množství. A je to v podstatě jiný způsob, jak získávat informace o těch hvězdách nebo o těch pozůstatých. My jsme doteďka studovali hvězdy jenom z toho elektromagnetického záření, z toho světla. Teď začínáme pozorovat hvězdy i z těch gravitačních vln. A zase nám to říká spoustu zajímavých jako informací, o kterých jsme předtím nevěděli. Uh, I když teda pozorujeme zatím pouze uh, ty koneční stádia srážek těch dvou, jo, který prostě zase se rozrotují, jo, jak tady, tak, jo, prostě když dvě hmoty k sobě přiblížíte, tak zase zvýší tu svoji osilaci. No a toto, když jsme začali zaznamenávat, tak jsme taky objevili v roce 2017 uh, první velmi pěknou srážku neutronových hvězd, což člověku nepřijde nějak moc zvláštní, proč bych měl mluvit o srážce neutronových hvězd, tak tahle ta srážka totiž má speciální název a nazývá se to kilonova. Tady máte tu kilonovu, jo? my jsme se bavili už supernovách, dokonce i hypernovy, a ještě existují kilonovy. Ty typicky svítí tisíckrát víc než slunce. Jo? A tisíckrát tím barem méně než supernova, která svítí milionkrát než slunce. Takový typický. Jo. Ale my jsme tady v té galaxii, kterou tady máte, jako souvězdí hydry, prostě objevili na chvilku tady svíticí tečku, tu supernovu, prostě zasvítilo to. Ale my jsme ji začali detekovat, protože to bylo velmi zajímavé. Jsme totiž první informaci získali z těch gravitačních vln, takže jsme tam všichni daleko namířili, protože to jsme chtěli dlouho objevit. A konečně se to podařilo až v roce 2017. A zaznamenali jsme tu hvězdu, úplně jsme ji rozebrali, úplně všema možnýma prostředkama jsme ji zaznamenali a zjistili jsme nevěřitelně zajímavé věci, že tady jsou prostě všechny možné měření, prostě od gravitačních vln, rengenových, prostě gamma záření, UV, optický, samozřejmě infračervený, prostě rádový, všechny dalekoli, co jsme měli k možnosti, tak jsme prostě tam namířili, že to bylo opravdu jako extrémně důležité jako věc. No a zjistili jsme tuhle tu extrémně důležitou věc, která byla teoreticky předtím známá, že při té srážce neutronových hvězd, může dojít tomu, to jsou neutrony, to jsou ty potvory těžký, že? které, když srazíte, tak je tam tak obrovská šlupa, tak obrovské energie, že ty neutrony se můžou přetvořit a jako spojit do těles nebo do atomů, jader, který mají obrovskou hmotnost, to znamená do těch nejtěžších atomů. A já jsem vám říkal, že v těch hvězdách vám v podstatě máte možnost, nebo aby vám vznikaly po to železo. To znamená, všechny prvky, které vám vznikají nad železo, tak typicky vznikají právě srážkou těle těch neutronových hvězd. Tady máte takovou krásnou tabulku, která vlastně vám říká, jako kde se vzaly všechny prvky jako ve vesmíru. Modrý vám říkají, že helium a vodík a trošku líty, ale v podstatě malinko to, vám vzniklo při tom velkém česku na tom počátku. Pak tady máte ty žlutý typicky, jo, tady vidíte ten CN jo, procesy, jo, takže to jsou prostě typicky, to vzniká v těch hvězdách, až po tady nějaký jako molybden, nám to v podstatě maximálně může vzniknout jako při tom výbuchu, jo, podle toho, jak jsou hmotný, těžký jako hvězdy. Ale pak tady jako všechny tady ty fialové prvky, to jsou ty těžké, třeba včetně zlata nebo stříbra. To znamená, jestli na sobě máte někdo co so zlatýho, máte na sobě někdo něco zlatýho, prsten třeba to, tak mám pro vás zajímavou zprávu. To zlato muselo vzniknout, no, nemuselo úplně, ale s vysokou pravděpodobností, vzniklo srážkou neutronových hvězd znamená to vaše zlato, který máte v prstenu nebo kdekoliv v náušnicích, prostě vzniklo srážkou neutronových hvězd. Jo, nemá to žádnou jinou možnost, tak to v podstatě může. Samozřejmě my dneska umíme už v, elektr... jako v reaktorech vytvářet prvky, které jsou jako těžké. Jo. A takhle se to v podstatě šlo jako, jo, vidíte tady prostě uran a tak dále. To jsou prostě prvky, které samozřejmě dneska používáme, tak prostě vznikají čistě právě tady to. Takže my jsme tím konečně vysvětlili, kde se berou ty další prvky. Možná si říkáte, kde vznikly tady ty, co jako jsou v tabulce. Tak ty vznikají prostě tak, že osvicujeme typicky ten uran, který se ještě v přírodě dobře jako těží, tak ho osvicujeme neutronama. Střílíme do něj neutrony. A občas se stane, že to chytne ten neutron a stane se z toho těžší prvek. Takže my v podstatě ostřelujeme a vyrábíme ty těžší prvky, ale už moc dál tam to nejde. A už jsou stejně nestabilní prvky. To znamená, tady najednou se vysvětlilo, prostě, kde ty vlastně prvky jako vznikají. No a už jste tady na to narazil, vy jste to nazval perpetu mobile, to se mi taky docela líbí, ale e, u toho života z, jako lidského jsme smutní většinou, prostě, že dojde k nějakému konci. Jo? Ale u těch hvězd v podstatě nemusíme být smutný, protože to, že ta hvězda skončí, znamená, že někde o trošku dál rozíbe nějaký plyn, který se začne zlukovat a začne ten proces jít dokola. To znamená, u těch hvězd je to v podstatě počátek něčeho jako zase nového. A ještě tady mám takovou krásnou jako věc, což tady řekl Hoyle ve svém slavném článku, který právě vysvětloval, jako co všechno se za ty chemické reakce, nebo ta chemický jadný reakce dělá v tom prvku. A on v podstatě vzal nějaké klasiky, jsou díla, které jako já nebudu jako hodnotit, protože tomu nerozumím, ale prostě vím, že to jsou nádherné díla. A on tam právě jako v úvodu toho článku tady říká dva citáty, jo, že jako jsou to jako hvězdy, že jo, ty hvězdy nad náma, který jako řídí jako ty naše podmínky. Jo? což právě souvisí s tím, jak jsem říkal, u nás, prostě vevná, jako uvnitř nás prostě jsou prostě ty atomy, které prostě vznikly v těch hvězdách. Jo, a on tady říká, ale možná, jo? a teď tam dodává další slavný citát, že to všichni známe, chyba brute, že? I ty brute. Jo? takže e, že to nejsou ty hvězdy, ale jsme to jako my sami. Jo? to, co vlastně ovlivňuje ty naše podmínky. Takže tím bych jako to jako uzavřel a já vám děkuji za pozornost. Tak, děkujeme ti za strhující vyprávění o životě hvězd. A máme teď právě ideální příležitost na dotazy. Tak pokud máte někdo dotaz tady u nás, tak vzadu byl první. Uh, typický, Promiň jenom z důvodu toho, pod... že vysíláme jo, jo. a máme taky záznam, tak já ten dotaz vždycky tak jako, trošku hloupě Děkuju, zopakuju. Že... Takže jak dlouho trvá, uh, nebo kolik času uplyne od výbuchu uh, té hvězdy a jak dlouhý tedy uvidíme? Typicky to, co se zná a pozoruje, je 14 dnů. To znamená, 14 dnů bychom viděli hvězdu v podstatě třeba na tom nebi, jako okem, ona pak klesá ta intenzita a řekněme do 80 dnů jsme ještě pozor, schopní pak pozorovat třeba daleko hledema. Jo, takže to je takový typický průběh těch supernov. Ono záleží opravdu na té hmotnosti, podle toho se pak vyvíjí ten průběh. Jo. Samozřejmě pokud by nám tady jako vybuchla hodně blízko, tak my uvidíme ty zbytky, jak jsme tam viděli ten kruh, který se šíří, tak to uvidíme tisíce let ještě, jo, než nám přestane svítit. I když třeba hodně často svítí v UV oblasti. Jo, takže to zase je otázka, jestli bychom to třeba viděli jak polární záře nebo podobný. Ale taková ta tečka, když prostě se opravdu stane ta supernova, tak je vidět do 14 dnů typicky. Tak, druhý dotaz. Hm. Jak se váží hvězdy? Jak se váží hvězdy? Hm. Tak to je dokonalá otázka. Skvělý, skvěl, skvělá otázka. Perfektně jste nad ním přemýšlel. E, já už jsem tady trošku naznačoval, že ta hvězda je velmi jako jednoduchý objekt. Prostě je to koule prostě z jednoduché hmoty, sice mění svoji ústatu. Uh, možná jste slyšel o Keplerových zákonech. slyšel jste o Keplerových zákonech? Výborně. Jo, jo, jo. Tak uh, pojďte se, většinou kolem těch věcí něco obíhá. Uh, třeba není náhoda, že naše planeta obíhá jeden rok. Jo, prostě to naše Slunce. To souvisí s motostí toho Slunce. Jo, a jaký vzdáleností jsme? A e, teďkom teď jasný, když budete moc pozorovat ty planety, tak z obíhání těch planet můžete jednoduše dopočítat v podstatě, jak ten hmotný je objekt. Pokud nevidíte ty planety, což jsme dřív neviděli, tak jsme to dělávali, já jsem vám říkal, že obíhají hvězdy kolem sebe. To znamená, velmi často vidíme z té periody obíhání těch hvězd, se dá zase velmi dobře spočítat, jak jsou hmotný. E, to je prostě jako jednoduchá fyzika, Jo, jak jsem říkal, prostě my nemáme fyzickou možnost prostě tam dojet a zvážit je, ale máme tu fyzikální. Jo. Není to jediná vlastnost to leto, která se používá, třeba, ale je to ta nejpřesnější. Prostě opravdu z toho pohybu tam není moc možností, jak prostě se mílit. Ta je velmi přesná. Prostě pokud máme štěstí, že vidíme ten binární systém, což se dá pak jako měřit třeba z a tak dále, tak se dá velmi přesně určit jako ta hmotnost. Další velmi běžnou používanou metodou je, že pokud je to ta hvězda tý standardní na té hlavní přímce, jak jsme se bavili o té jako hlavní posloupnosti. tak tam je ta hvězda velmi dobře provázaná. Viděli jsme, že ta přímka opravdu extrémně dobře platí a prostě to, jak hvězda svítí, tak souvisí taky s tou jejich hmotností. To znamená, další jednoduchá jako definice nebo jednoduchý způsob, jak měřit je, jak moc to svítí, z toho se dá odhadnout hmotnost. I když to se spíš pak třeba dělá, když chceme odhadnout celou hmotnost třeba galaxie nebo nějaký tý, jako objektů. Jo, nejlepší ale způsob je, když kolem něčeho toho bíhá. Já to obíhá. ještě je více jako různých metod, ale tady to jsou ty nejběžnější. Jo? Takže z jasnosti a z nějaký periody. Ale skvělý, skvělá otázka. Mm -hmm. Tak ještě vzadu jsem viděl nějakou ruku, prosím. Otázka, jestli pulzar sám o sobě dokáže vybudit gravitační vlny, nebo jestli musí být dva. Taky skvělá otázka. <laughs> ne. Rotující sférický těleso negeneruje gravitační vlny. Pokud by to ale byly dva pulzary, které kolem se budou běhat, tak už budou generovat gravitační vlny. To znamená, třeba my víme, že gravitační vlny se generují při tom výbuchu supernovy ten výbuch supernovy generuje gravitační vlnu, protože to je asymetrický proces, pff, prostě to bukne. Sice to je jenom puls, takže se to těžko rozpozná od jakýkoliv jiného zavibrování tady kolem nás, ale toto by šlo měřit, ty výbuchy, ale pak už to samotná rotace ne. Ale zajímavé je, že na to zrovna jako narážíte, protože se třeba chce využít jiného principu, já to teď otočím trošku, my tyhle ty pulzary pozorujeme v tom vesmíru. A my můžeme si představit, že můžeme sledovat tři pulzary v různých částech jako vesmíru. To je vytváří nějaký trouhelník, že? A oni perfektně blikají. Jak jsem říkal, s naprosto dokonalou přesností. Prostě tam opravdu jsme schopni na miliontinu, dokonce i miliardiny sekundy měřit přesně tu jejich otáčku. Jsou extrémně stabilní objekty. A když přesně půjde gravitační vlna přes ty tři objekty, tak ten se zpomalí, pak se zpomalí a prostě on nám to jako s tím trouhelníkem zavibruje. Takže jedna třeba ze způsobů, která se tím snaží jako udělat, že se to nepovedlo, je právě využít tady těch pulzadů k, jako k, detekci těch gravitačních vln, což prostě by detekovalo prostě přes celý, jo, můžete skoro přes celý vesmír detekovat gravitační vlny, což by prostě otevřelo zase další způsoby, jako jak to měřit. Ale zatím jsme to nenaměřili a samotný teda e, sférický tělesa, který vibrují, nic generují. Teďka dáme ještě maličký prostor dotazům, které nám přicházejí z online prostoru, z tedy vysílání na YouTube kanále. Takže předám mikrofon kolegovi u počítače. Zakládá se napravdě to, co popsal Arthur Charles Clark ve svém díle 2010 druhá vesmírná Odessa, že Jupiter je vlastně typ hnědého trpaslíka a že kdyby dostal více hmoty, mohl by se stát menší hvězdou? není. pokud, pokud vím, když jsem, když jsem, se o tom četl, ale nejsem odborník na planetární jako fyziku, takže pokud se mýlím, tak se opravdu můžu mýlit, protože si tady si nejsem jako jistý. Ale vím, že toto se říkalo, že kdyby Jupiter prostě jako měl trošku víc hmoty, takže by se mohl z něj stát ten jako hnědý jako trpastík. Ale ty hnědý trpastíci se vyznačují tím, že mají třeba tu teplotu povrchovou kolem těch 2000 aspoň, nebo třeba aspoň 1500. Jo? ten Jupiter v podstatě skoro nesvítí. Jo, svítí sice termálně, ale extrémně jako nízko a my už ho proto jako kategoricky nedáváme do jako uh, hnědých trpastíků. Jo, takže pokud já vím, tak právě v kategorii tam nepatří. Jo, je, je to samozřejmě podobný problém, tady to kategorizování je podobný problém, jako byl s Plutem. Prostě je to planeta, není to planeta. Prostě musí někdo říct nějaký jako definici, a pokud tuto definici pak řeknete pro planety versus hnědý trpastýky, tak Jupiter už tam nepatří určitě. Ale samozřejmě by platilo, je to prostě uh, hlavně, hlavně teda vodík, když sice obsahuje hodně metanu a teď jako další prvků, tak kdyby ten Jupiter byl někde sám a měl víc hmotnosti, tak se z něj samozřejmě může stát jako hnědý trpastýk. Jo? Ale to už zase se bavíme pak o jiný kategorii. Jo, to bychom pak mohli říct, že z, proč, že může vlastně i ty černou dírou, že? Když mu dáme ještě víc motocyklu, tak bude černou dírou. Jo? Takže to prostě e, už je trošku mimo tu kategorii. Ale děkuji za dotaz. Tak. tak a tak, ještě jeden dotaz. je to dotaz, čistě... prosím tě, jo. ještě dej mi šanci. dotaz, jestli ty jety při výbuších hvězd vždy míří nějakým jedním konkrétním směrem, například do centra galaxie, nebo jestli je to nahodil, ty směry jsou nahodilé. Ehm, ano i ne, ehm, je to, je to trošku komplikovanější. Ehm, typicky a hlavně to závisí na té původní rotaci těch objektů. To znamená, pokud ten objekt jako rotoval v nějakém jako směru, a nesrazil se nebo nedošlo k nějaké srážce, která může převrhnout tu letu osu typicky, tak většinou si to zachová tu letu osu. A s tou osou rotace souvisí e, ve směru těch pólů tyhle ty výtrysky. Takže to je hlavní, jako, e, hlavní ukazatel toho směru. Pak jsou ale různé složitější, komplikovanější výtrysky, třeba u těch černých děr, kde jsme si všimli, že jsou určité oblasti, kde to statisticky nevychází. A statisticky některé, jakože jako, to není statisticky náhodný směr, což bychom čekali, že ty rotace jsou náhodné, ale ukazuje se, že jsou oblasti, kde prostě ty jety nebo ty výtrysky jsou prostě nějak jako směrově dany. A nevíme ale důvody. E, očekává se zase, že právě mohlo dojít k nějakému ovlivnění buď gravitačníma vlnama, nebo mohlo dojít k nějakému ovlivnění nějakým velkým výbuchem, srážkou třeba e, s nějakou jinou galaxií, která protla. A přitom mohlo dojít k nějakému, jako symetrickému jako natočení do nějakého směru. Ale jsou to spíš jako výjimky jo, a neumíme jako je ani vysvětlit, ani potvrdit, protože tam máte zase ten problém té časové omezenosti toho lidského života. Jo? prostě my to nemáme šanci sledovat jako ty miliony let dozadu, aby jsme viděli, co se stalo. A pokud prostě tam není nějaká stopa, kterou bychom sledovali, tak tam Takže obecně platí, že to není na sobě závislé, to je to čistě závislé na té rotaci toho objektu i když máme nějaké jako pozorování, který to trošku vyvrací, ale jsou to spíš jako náhodné pozorování, než, než by to byl nějaký systematický uh, důsledek. Tak já mám tak jeden dotaz. <laughs> Prosím tě, já teda zneužiju situace. A uh, jestli se můžeme vrátit k proton-protonovému řetězci, nebo klidně k tomu cyklu. Aha. To je totiž dotaz, který se občas ne často, ale občas vyskytuje, jak jestli bys to mohl objasnit. Aha. Tady je jako zřejmé, že jako pointa celé, celého toho cyklu jsou vlastně tady tyhle ty dva fotony, které se tady vlastně uvolňují uh -huh. ve formě záření gamma. Nicméně v těch cyklech se uh, tady objevují i dva, uh, i dva pozitrony, uh -huh. což jsou vlastně antičástice elektronů. Uh -huh. Tak a jsme v prostředí hvězdy, kde je určitě obrovské množství elektronů, uh -huh. takže tam zřejmě dochází i k nějaké anihilaci těch uh -huh. částic. Přitom se teda uvolňuje zřejmě energie, která bude řádově určitě někde jinde. Uh -huh. Nicméně jde říct, jako jestli v objemu celé té hvězdy tohle hraje nějakou roli? Uh, pochopili jsme otázku, doufám, že jo. Uh, tady totiž dochází, tady vidíte, je taková zvláštní částice napsaná jako pozitron. Pozitron je antičástice k elektronu. To znamená, protože to je plazma, tak samozřejmě ten pozitron se brzo srazí s nějakým elektronem a když se srazí částice s antičásticí, tak se přemění v podstatě v čistou energii která odpovídá dvakrát jo, mc na druhou, tak prostě to odpovídá dvakrát hmotnosti toho elektronu krát to c na druhou. E, přesně jak si řekl, je to velmi zanedbatelná tahle reakce, takže opravdu to nehraje roli, tahle anihlace je opravdu extrémně slabá jako proti tý, těhletěm, jako výtryskům. Jo. E, prostě, jo, abych ti dal řádově jako přesnější jako odhad, typická, typická, energie, která se uvolní při té reakci, je asi dvakrát 0,5 mega elektronvoltů, jo? což prostě odpovídá hmotnost elektronu krát to C na druhou. E, při tady té reakci, já to tady nemám teda asi, ale, ale, to jsou prostě mega jouly jako desítky. Jo, a myslím, že konkrétně 14 nebo, jo, takže je to stokrát třeba jako intenzivní, stokrát jako vyšší, že mm. to je pod procentu jako tým hodnosti. Každopádně, když se na to narazí, tak je tady zajímavá ta vedlejší částice, kterou pozorujeme. To je zajímavá částice tady, jo, vidíte, tady pojmenovaná neutrino. Jo, to je věc, která opravdu to je právě tady to ten beta rozpad. A on, když vylítne to neutrino, tak to neutrino má takovou zajímavou vlastnost, že úplně prostě se vůbec ničím nechce srážet. Prostě velmi rádo prolítne, takže tady v jádru vám vznikne neutrino a on prostě vylítne úplně v pohodě se z té hvězdy, ani si to nevšimne, pak prolítne jako skrz zemi, skrz nás a z toho slunce právě vyletuje obrovské množství těch, těch neutrín. Jo? Jako říká se, že jako během jedné sekundy skrz vás projítne, se asi miliarda těch, jako, nebo se na osmou jako těch, těch, neutrín. A vy se to vůbec nevšimnete. Jo? Prostě to jsou části, které prostě proletují. Takže ty jsou třeba tady jako taky. Ale my už je umíme zachytávat, jo? takže víme, jako, že opravdu tam vznikají. Jo? A právě když třeba dochází k těm výbuchům, tak tyhle ty neutrína vidíme jako ty jako zvýšení koncentrace těch neutrin. Takže to je třeba jeden taky ze způsobů, jak se e, třeba zaznamenávají gamma záblesky a různé reakce, které jako jsou. Takže i to je tady jako důležité, když už to tady bylo. Tak a ještě na závěr teda jednou chvilku do online prostoru. Tak, teď se podívám ještě na život ve vesmíru. Aha. Závisí obyvatelná zóna na svítivosti hvězdy, například u více hmotných hvězd, než je slunce, bude ležet obyvatelná zóna dále od hvězdy, než v případě méně svítivé hvězdy? Uh, ano. <laughs> uh, tady odpověď zase. Říkám, nejsem jako planetární jako fyzik, ale ano. Uh, je to velmi jednoduchý. Uh, ta obyvatelná zóna, uh, ten pojem tady zazněl, asi se dokážeme z toho názvu představit, co to je. Je to vlastně oblast, uh, kde, když budete mít pevnou planetu, která bude mít to znamená pevný povrch, která má kolem sebe dobré magnetické pole, tak když je v této oblasti, tak jsou tam podmínky pro život. Uh, Jen byste představu, uh, třeba se, jako, že jo, ta zemi tam patří, Venuše tam, myslím, že to jde u Venuše a za to někde jako končí. Takže to je třeba jako u toho Slunce, jako ta oblast, takže vlastně v podstatě tyhle ty tři planety by byly schopné jako života, kdyby třeba u té Venuše nedošlo k nějakým jako problémům prostě jako sopečního původu, na Marsu, nevím, co bylo, se tam zase něco dalšího stalo. To má, jako samozřejmě neznamená to, že ten život jako tam bude, ale prostě máte tam tu pravděpodobnost. Ehm, jenom třeba taková zajímavá statistika, že jak jsem vám říkal, že skoro každá hvězda má u sebe planetární systém, tak jsme navíc zjistili, že 1 až 2 hvězd, to znamená každá stá, až 50, u sebe má právě planety, které jsou podobné Zemi, má velikostně, lze očekávat tím pádem, jako, jako to je pevný těleso, který je v této obyvatelné zóně. To znamená, obyvatelná zóna je čistě dána jako teplotním a jo, jestli tam prostě nemá třeba ta hvězda nějaký právě ty nestability nebo tak. Jo. Takže uh, odpověď byla jednoduchá ano, ale je to opravdu docela častý. Jo. Vlastně máme každá stá jako hvězda, jo, těch hvězd je miliardy a miliardy. Jo. Takže opravdu těch planet, které jsou obyvatelné, jsou miliardy a miliardy. Jo. Podle všeho to ale vypadá, že je těžký cesta v tom vesmíru. protože nepozorujeme, že by z těch miliardy a miliardy jako vhodných jako míst pro, zemi jako pro život se někdo lítal a Povídá si s náma. Jo? My to taky neděláme, takže asi to není fakt jednoduchý. Říká doktor Petr Dvořák z Vysoké učení technického v Brně, také z Cejteku, ale také z Jihlavské astronomické společnosti. S Petrem Dvořákem my se tady určitě zase brzo uvidíme, nejpozději na takové té tradiční astrofyzikální vánoční přednášce. Mm -hmm. Takže ještě jednou díky moc a těšíme se na viděnou. Tak hezké